To není kde brát. Tak dobrý večer, já vás vítám na dalším pátečnickém setkání. Je to obvykle na úvod organizačních záležitostí. Zejména bych vás ráda pozvala na příště, kdy tady bude rovněž biologické téma. Bude tady profesor Jan Černý s tématem buňka jako hodinový stroj, takže se určitě přijďte podívat. A dneska tady s velkou radostí vítám pana profesora Ivana Moráčka z katedry zoologie a Takže dámy a pánové, vážení přátelé, já bych chtěl poděkovat za možnost vystoupit na tomto významném fóru, na němž že bohužel se příliš jinak neúčastním. Já jsem že v dřevních dobách počátků po revolučních katedry filozofie a metodologie přírodních věd, tady se několikrát zúčastnil na zasedání klubu Sisyfos, jaksi kam jsme byli zváni, abychom vysvětlili všelijaká ta kacířstva nebo presumptivní kacířstva, jak jsme se dopouštěli, a trošičku v reminiscenci na tyto zkušenosti, taky jsem si neodpustil poněkud provokativní expozici mého jinak víceméně neškodného povídání. A úvodem tedy mi dovolte pár takových metodických poznámek k tomu, jak vlastně vyvozujeme vědění o přírodě a jak dospíváme k poznáním, které nás v tomto směru láká. Takže Louis Agassiz, jeden z nejvýznamnějších přírodovědců 19. století, ukázal, že přírodověda má k dispozici v zásadě pouze tři metody. Srovnávací, ontogenetickou a paleontologickou. Ta srovnávací metoda je naprosto zásadní, protože je objektivní, vypovídá nám o objektivních odlišnostech a podobnostech srovnávaných soucen. Je, že ovšem, výpovědí nebo nezbytným předpokladem metodologickým toho srovnání je, že máme ta srovnávaná i soucna před sebou v tuto chvíli, neproměňuje se nám nijak a to výsledek toho srovnání je invariantní na konstantních, na kontextuálních proměnách, včetně proměn času. Je to poznání nebo třída informací, které nemají z rozvrhu věci časovou dimenzi. Nicméně fenomén živého, jak víme a jak sami zakoušíme, jistou časovou dimenzi má, a jak se k té časové dimenzi živých soustav dopracovat, k tomu máme k dispozici ty zbývající dvě metody. Jednak metodu ontogenetickou, kdy ten čas je, kdy pozorujeme, jak se nám před očima co si mění, vyvíjí, a ten čas, který tam máme, je vlastně náš osobní čas a my můžeme stvrdit svou vlastní přítomností, že na vlastní oči jsme příslušné transformace viděli. No a v té metodě paleontologické to je vlastně reinterpretace srovnávací výsledků srovnání za použití všelijakých syntetických informací z různých jiných ad hoc zdrojů a smluvních referenčních systémů.
už jako, že tahle ta expozice nám připomněla jednu takovou věc, že vlastně substrátem srovnání není ta příroda, která se pořád mění, je nejasná, je tam spousta nehomogenit, jimž nerozumíme a které se dějí nečekaně tak, ale určitý obraz přírody, jo, určitý výsek, který je nějakým způsobem zredukován tak, abychom ho mohli srovnávat. My samozřejmě incipientně očekáváme, že ty obrazy, které my vidíme, že nám vypovídají, to jsou obrazy té přírody a máme důvěru, že nás v tomto směru naše smysly neklamou. Nicméně je to důvěra velmi vratká a vlastně zakladatel metody objektivního poznání a tvůrce filozofického rozvrhu moderních věd René Descartes správně ukázal, že na počátku každého objektivního poznání musí být metodická skepse. A prvním krokem metodické skepse je to, že nebudeme věřit v to, že ty pocity a dojmy, a ty, kterými se nám skrze všelijaké své nejasnosti a nehomogenity ten vnější svět dává, že jsou těmi pravými poznání. Abychom s nimi mohli pracovat, tak my je musíme ošetřit tím rozumem, tím cogito cogitans, a pochybujeme o jejich součinnosti a teprve, když se rozumem přesvědčíme, že ty skutečnosti jsou jasné a zřetelné, tak můžeme je brát jako součást nějakého dalšího srovnávacího postupu a postupu, jimž nějaká poznání o světě vytváříme. No a co se o tom, že o světě těch jasných, zřetelných věcí dá říct? No, dá se říct, že je tvořeno objekty, které jsou někde a že jestliže jsou někde, tak musí mít nějaký rozměr, nějakou fyzickou dimenzi. To znamená, ten svět těch skutečností, které my jsme prostřednictvím rozumu shledali jako jasné a zřetelné a hodné dalšího pojednávání, je svět res, extenza, svět rozlehlosti. No a ten svět rozlehlosti lze samozřejmě uchopit s geometrickými a matematickými nástroji, jimiž navozujeme srovnání, které jehož výstupy jsou bez pochyby objektivní, protože teda ty nástroje máme vždy stejné, ta geometrie, trojúhelníková nerovnost a podobné věci platí za každých okolností a na všech substrátech. Takže ten výsledkem toho je svět, který je přehledný, je zachytitelný jasně definovanými pojmy, obecninami a je to svět, kterému zúplna rozumíme, protože jako takový jsme si ho vytvořili. Na tomto světě my můžeme se pohybovat nebo vyvozovat závěry prostřednictvím formální logiky, prostřednictvím nomologicko-deduktivního postupu, který, jak dobře víte, od těch nejvýznamnějších teoretiků vědeckého vědy jako Karla Raimunda Popra, tak je vlastně tou základní procedurou, která dělá vědu vědou. To znamená, že my formulujeme hypotézu, která musí být falzifikovatelná, to znamená prostou negací lze k ní vytvořit falzum, platí, neplatí, a pak testem empirickým zjišťujeme, která z těch alternativ platí, jestli ta vstupní anebo její
její falzům. A tímhle tím dosahujeme tím sledem těch výroků ošetřených s tou nomologicko-deduktivním postupem. My dospíváme k tomu, že objektivnímu objektivní výpovědi o povaze světa, která je ošetřena, že jednak touhletou formálně bezespornou metodou a tím, že těmi empirickými testy. No a tyhle ty věci, které takhle pozorují, které se nám do toho jaksi nevejdou, do toho světa jasného zřetelného, tak můžeme interpretovat, že to jsou, dejme tomu, akcidenty nebo všelijaké že módy těch jednotlivin, které jsou nějak kontextuálně poznamenané. Cinkle, no a o nich teda, že jo, můžeme vést akorát nějaké vyprávěnky, můžeme zachycovat tím postupem, kterému se říká historicko-narrativní rétorika. Ten, že jo, důsledná metodologická transformace Descartova, že jo, vlastně, že jo, zohlednila ještě zúplna taky jednu takovou že jo, incipientní vstupní že jo, ideu provázející většinu evropského myšlení, a to je dichotomie těla a duše. Ta kategorie, že jo, duální, která, že jo, odděluje tělo a duši a jaksi vede nás k tomu, abychom prostě rozlišili to, co je tělesné, to, co je duševní, je jednou z takových těch vlastně vstupních, že jo, interpretačních nástrojů, že jo, evropské intelektuality od pozdní antiky. A že jo, předmětem toho vědeckého a toho, co je v tom světě res extenza, který můžeme testovat a zkoumat těmi objektivními nástroji, je samozřejmě jenom to tělo. Jo, pro Descartes ta duše je pouze v tom cogito cogitans, což je, že jo, spoluúčast člověka na prostě, že jo, božském rozvrhu a všechno ostatní, včetně jako různých zvířat a další přírody, duši z rozvrhu věci nemá, že jo, protože pro nás, že jo, tak, aby byly asi jasné a zřetelné tyhle skutečnosti, jsou to prostě těla, které mají nějaký rozměr. No, neudivuje, že předmětem přírodovědy v tom rozvrhu evropské moderní vědy jsou ta těla, a konec konců, když chceme něco srovnat, tak chtě nechtě musíme ta zvířátka nějak těch jejich dušiček trochu zbavit, aby jsme jim mohli změřit ty hlavičky a srovnat je vedle sebe od největší do nejmenší a vytáhat z nich nějaký ty DNA a tyhle ty všechny věci, které nás zajímají. Takže nic naplat, my bohužel chtě nechtě provozujeme tu biologii spíše jako nekrologii, protože jakmile ta zvířátka jsou nějak oduševnělá, jsou opravdu živá, tak nám dělají jenom ty neprediktability. Každý si dělá, co chce, utíká. Tady místo, aby že ho zareagovalo, že ho na nějaký náš podnět, tak se začne drbat a podobné věci. Takže to je jeden z takových těch zádrhelů, a který, aniž bychom chtěli, předznamenává vlastně naše místo nebo vnímání našeho místa ve světě a způsob našeho tázání. Takže ta metodologická redukce a vědecký obraz světa, který je jejím produktem, tak vlastně představuje takovou incipientní tapetu našich domovů. Dnešní informační boom gigantický to dovršuje vlastně tím, že nenápadně v našich, že jo, myslích jaksi evokuje, že jo, představu, že v dnešním světě gigantických informací, když jako pominu všechny ty webové stránky, takhle vychází ročně 2 miliony nových knih.
Jenom u nás vychází skoro 20 tisíc teda, že, nových knih ročně, takže prostě excesivní, že, nadprodukce informací, a když se podíváme, co se děje na tom webu a kde, tak a co všechno se skladuje v tom centrálním mozku lidstva, v tom ústředí společnosti Google, tak to už je naprosto nepředstavitelné, takže vlastně to, co my bychom, když chceme teda se dovědět něco o světě a o poznání, tak asi, jak bychom se to dověděli nejefektivněji, to, co můžeme udělat, no tak, že jo, zadat do toho Google správný, že jo, otázky, a že jo, ono se nám to vysype jako z Forbesu, a že jo, mohu dotvrdit, že v myslích našich, většiny našich studentů je, že jo, tato představa zakotvená jako, že jo, apodiktická pravda, že prostě všechno někde je a důležitý je se k tomu správným způsobem dostat. No a že to znamená důležitější, než se dívat na nějaký zvířátka nebo takové věci, se jako naučit ta správná klíčová slova a tu správnou manipulaci s těma big datama a takovýhle věci. Taky nejžádanější profese dneska v biologii není nějaký přírodovědec nebo histolog nebo takovýhle, ale informatik. To je opravdu úzký profil a v každém pracovním týmu potřebuje mít nějaký informatika, který umí s big datama a takhle. No ale přesto se jaksi vtírá přinejmenším z pohledu klasického přírodovědce taková jako to, že ono možná přeci jenom tak moc toho nevíme. Ono konec konců to předpřipravené poznání, který není naším poznáním, ale je poznáním organizovaným centrálním mozkem lidstva, jestli třeba není taky něčím cinknutý. Že ona tam je taková jedna věc, že existuje něco, čemu bychom mohli říkat intersubjektivní konfigurace významu nějakých poznatků nebo vědění. Budete se mnou souhlasit, že ty věci, které jsou opravdu významné, tak o těch se toho říká určitě víc než o těch věcech, které neznáme. No a že to vlastně že věcně znamená, že důležité věci jsou ty, které víme, že zatímco ty věci, které nevíme, tak samozřejmě důležité nejsou, přičemž to vůbec nezáleží na té jejich faktické hodnotě. Záleží to pouze na této skutečnosti, na tom zařazení v tom informačním aparátu, kterými se nám to kondenzované poznání dává. No a abychom zabrousili ještě na úplně už takovou další půdu, tak vlastně přinejmenším alespoň z pohledu staromilců, tak vlastně to, kvůli čemu my se snažíme o nějaké poznání a o nějaké porozumění něčemu, je to, abychom byli doma ve světě, abychom povaze světa rozuměli a že byli ve světě doma. No a co nám v tomto směru teda poskytuje ta instantní moudrostní banka, tak jsou to v zásadě formální znalosti všech součástí, které jsou nějak významově ošetřeny tím kritériem, o něm jsme mluvili. Jasnost, zřetelnost, přehlednost. Takže ten svět, který se nám takhle otevírá, je světem res extensa. Je to
svět modernity, nebo dneska bychom řekli postmodernity. Dřív bychom ještě řekli, že to je jeden z mnohých světů postmoderní mnohosti. Postmoderní mnohost už neexistuje. Což je samozřejmě svět, který je samozřejmě důstojný, ale je to ideální pracoviště, že jo, na tom můžeme dělat ta srovnání a že jo, psát ty práce do těch Natureů a tak dále, ale domov to není. Že být doma ve světě znamená se vztahovat se k tomu světě, světu takové, jaký je, se všema těma zádrhlema, nezřetelnostma, ne k jeho obrazu, ať už ten obraz by byl sebeluznější. Znamená to tedy proniknout za ty bariéry metodologické redukce. To teda, že to, co potřebujeme, je vlastně nějaká metodologická korekce toho vědeckého obrazu, nějaký způsob, formalismus, který by nám umožnil zohlednit tu mnohorozměrnost těch všech soucen, s nimiž se setkáváme, tu jedinečnost jejich instancí, i teda tu že potenciální inkluzivitu jejich efektů, včetně těch bytostních vlastností času, jak v tom směru teda dění, že jo, tak teda v jeho fakticky dynamickém škálování, anizotropii, každý z nás máme jiný čas a něco se, ale občas se to může prolnout a takhle. No a pak je tam ten že jo, aspekt té osobní facie, že my všichni že jo, nakonec že jo, žijeme, ať už tak nebo onak, v přirozeném světě, kde nás právě ty věci, kterými nepočítáme a takhle různě okopávají a máme vlastně nějaké vlastní předporozumění, každý trošičku jiné, týkající se povahy soucího a jiností toho živého světa okolo nás. Tak, a teď jsem už u toho kacířstva, že takovým pokusem dostat tomuto nároku byla koncepce Nestora místní filozofické katedry zesnulého již Zdeňka Neubauera, kterou nazval eidetická biologie. Bylo to, že je to pohříku takový ne zcela doceněný pokus o radikální konceptuální revizi domény přírodovědy, osvobozené od toho vstupního diktátu té dichotomie duše a těla. A ten vlastní koncept je, nebo ten termín eidologie se vztahuje k tomu eidos, což je archaický ekvivalent toho, čemu se říká idea v té klasické antické filozofii. A byl to termín, který zohledňuje do značné míry pohled na svět před tím navozením té duální, nebo před tou intervencí té duální kategorie duše těla, tak jako to je že, v různých mimoevropských etnikách, kde duše tělo se prostě nerozlišuje, to je jako nesmysl, to není vzájemně oddělitelné. A ten eidos je teda prostě že, výčet všech teda, že, rysů, specifik, včetně že, presumptivních jako, že, interakčních potencialit a že, směřování. No a my se k tomu můžeme dostat přes tím, že jo, jak se teda příslušná entita, že jo, já nevím, druh, zvíře, kmen a takhle jeví, projevuje ve vnějším světě a to je označeno tím prostým názvem podoba, to znamená, že jednak jak vypadá, ale v tom pojmosloví té eidetické biologie, ta podoba zahrnuje nejen to, jak je to v našich očích, čemu to je podobné a to, co znamená takový nějaký výsledek nějakého vstupního
srovnání neformálního, ale i teda, jak je podobný svým předkům svému Aidosu, jehož je projevem a tak dále. A to napětí mezi tím Aidosem a tou podobou, skrze kterou my se k tomu můžeme dostat, my můžeme zachytit nějakým příběhem, jo? Tím narací, jako co se teda tak asi stalo a co z toho vstupního jako Aidosu se nějak změnilo, proč se to mohlo změnit, protože to, co tady tenhle ten rozvrh jako kultivuje, a aktivizuje naše vlastně předporozumění toho, že my o tom světě něco víme a nemusíme všechno rozpitvat, aby jsme se dostali k tomu poznání o té povaze těch skutečností, které zkoumáme. Takže tím takovým definičním asi by bylo, že tím, tou eidetickou biologií, tím vlastním předmětem eidetické biologie, tím vlastním předmětem přírodovědy je ten eidos jednotlivých součástí přírody, jejich jako jedinečností, no a jejich podoba, která je nám nějakým způsobem přístupná, protože příslušná soucna jsou v témže přirozeném světě, v kterém jsme i my, tak je tu explicitním klíčem. No a Neubauer ještě tak jako rozlišuje jednak takový ten aspekt té podoby, které bychom mohli říkat plus minus fenotyp, a pak teda takovej, co vlastně ten fenotyp znamená, k čemu je legislativní prostě podobu toho eidosu. Ten neubauerovský postup dál jako ještě vlastně akcentoval ten moment, že my máme k zachycení těchto aspektů k dispozici i takový kondenzovaný nástroj předporozumění přirozenému světu, a to je přirozený jazyk, protože slova, syntagmata přirozeného jazyka vlastně jsou výsledkem toho, že předchozí generace se podobnými skutečnostmi a podobnými problémy také zabývali a udělali k tomu nějakou vysvětlivku, která má nějaké přesahové souvislosti a může nás přimět k tomu, že skrze asociáty příslušných slov najednou dospějeme k nějakému netriviálnímu poznání. No a to bylo vyústění té zkoumání nebo té eidologické biologie v rukou Zdeňka Neubauera, jako například touhletu pozdní knihou, což jako je v podstatě čistá poezie, jo? Tak dobře, nic proti, poezii. To si samozřejmě jako vysloužilo patřičnou reakci takový jako osočování kreacionismu a tak dále. Přičem s tím kreacionismem zrovna tohle nemá společného, ale raj vůbec nic. To je jenom konstatování, to, že existují nějaké vstupní rozvrhy věcí, z níž teda se jejich divergence odvíjejí. Takže my to můžeme, když si uděláme ten switch do té pragmatické vědy, že jo, nothing in biology makes sense except in the light of evolution, tak jenom to budeme říkat makroevoluční transformace a místo příběhu řekneme, to je sled selekčních událostí nebo analýza faktorů, které prostě nastartovaly příslušně tou transformační dynamikou. No a samozřejmě pak to můžeme v tom pojmosloví těch selekčních. Takže tohle to byla taková vstupní metodická poznámka. No a já se pokusím teďka s tím aparátem té eidetické biologie
hledat odpověď na takovou otázku, která představuje takovou skutečně svébytný problém zoologie, a to je původ a vznik savců. Savci, tak nemusíme představovat, je to skupina, která nám je obzvlášť blízká, už proto, protože i my sami do ní patříme, a je to skupina, kterou charakterizuje excesivní spektrum životních forem, osídlených prostředí, efektivity adaptací, a v neposlední řadě také fenomenální fosilní záznam, nesrovnatelně dokonalější, než jakákoliv jiná skupina má k dispozici. Takže první, abychom se teda k tomu nějak dostali, tak si musíme říct, co to teda je. Savec, tak co je, to může každý podívat do prostě kterýkoliv učebnice pro nižší školy střední, nižší školy základní. Tohle je systém Nature, kde je perfektní diagnóza, skutečně jako dokonalá. Nás bude zajímat teda ne to, že my si dokážeme přečíst tu diagnózu a porozumět, co v ní je takhle, tak. Pokoušet aktivizovat vlastně to předporozumění, které pro specifika této skupiny nějaký máme. Takže co to je savec, kdybychom se přidrželi toho etymologického přístupu neubauerovského, tak ten název nám to říká jako přesně. Savec, sajemlíko, tak dokonalá definice. Naprosto objektivně, protože všichni savci živí svá mláďata mlékem a žádná jiná zvířátka mlékem mláďata neživí. Pohled se nám zase nenaskýtá tak často a toho savce spíš vidíme takhle nějak a přitom naprosto přesně, aniž bychom o tom nějak uvažovali nebo museli dlouze zkoumat nějaké znaky, víme, že to je savec a ta znalost savcovitosti konec konců představuje jeden vlastně ze vstupních takových elementárních předpokladů intelektuálního zkoumání a intelektuálního života. Vůbec, protože každý dvou, tříletý dítě dobře ví, co to je myška, pejsek, kočička, lištička, veverka a tak dále, a že to je něco jiného než žabička, želvička, tak rybička a takhle. A dobře ví, že se stejnověkým parťákem, který tuhle znalost nezdílí, se nemůže bavit vůbec o ničem. Že to je prostě elementární zkušenost, která zakládá naši prvotní orientaci ve světě. Takže to tříletý dítě jako pozná perfektně, co je savec a co není. Ale teďka jaký k tomuhle používá, a my to samozřejmě, my jsme to zapomněli, protože do nás nabušili ty lineovské definice a takový, ale jak se k tomu dostat teda, k tomuhle ideologickému vymezení té podoby savcovitosti, tak docela jednoduše můžeme se zeptat toho tříletého dítěte. A to tříleté dítě nám odpoví tohleto, tak savci, tak jsou to chlupatá zvířata, která tak jako čile běhají, skákají, lezou a podobně, mají tvář a nějak se tváří a mají taky zuby.
a že trochu odrostlý že dítě, tak o rok nebo takhle, tak už taky jako implicitně rozliší, který z těch zvířátek bude chroustat mrkvičku a který bude spíš se živit tím, že bude zabíjet antilopy. Máme tady takovou diagnózu, která je na první pohled naprosto naivní, že jo, a že jo, děti, tak to si budeme povídat ještě, až přijdou do školy, však se naučí, co to ty savci jsou. Ale co nám vlastně ta diagnóza říká? Zamysleme se teda nad tím, a to je ten aktivizace vlastní subjektivity a toho předporozumění, co vlastně nám ta diagnóza říká. Takže dobře, savci jsou chlupatý, mají nějaký kožich a k čemu to teda asi mají? No tak zase nemusíme mít žádný vzdělání, aby to každému došlo, protože že potřebují nějakou tepelnou izolaci, stejně jako my potřebujeme peřiny a kožichy a tak dále. No a to nám jinými slovy, že jo, celkem jednoznačně ukazuje, že my savci jsme endotermní homeotermové, držíme vysokou stálou teplotu, kterou si neustále vyrábíme, což je teda, že jo, bez pochyby jedna z centrálních nebo jeden z centrálních zdrojů úspěchu naší skupiny. Proč? Poněvadž že ta stálá tělní teplota v zásadě že umožňuje že plně že efektivní spuštění nejrůznějších enzymatických reakcí, které zprostředkovávají senzorické vjemy, že pohybové aktivity a tak dále, všechno možné. A takže všechno máme okamžitě v této chvíli, všechny ty dispozice při ruce a můžeme i velice ad hoc dovedným způsobem kombinovat. Jo? Nemusíme nastartovávat metabolismus, aby jsme mohli tu enzymatickou reakci jako spustit. Všechno máme při ruce. To je prostě kolosální výhoda. A že ta možnost jako kombinovat různé senzorické a motorické jako aktivity jako dovedně, tak to je jako že něco, co my savci skutečně umíme dobře. Ale má to zase jeden zádrhel a o tom nás právě že přesvědčuje anebo informuje ta přítomnost té srsti, že je to záležitost, která je energeticky nesmírně náročná, když ty dotyčné enzymatické reakce zrovna nepotřebujeme, což všechny je to nepotřebujeme nikdy, že jo. A že naprostou většinu času používá nepatrný zlomek z těch reakcí, které jsou připraveny k akci. Tak vlastně topíme Pánu Bohu do oken a ztrácíme celou tu pracně vyrobenou energii tepelnou ve formě vyzařování. A a tenhle ten rozbrh nám říká hnedka dvě další věci, které jsou zase implicitní, nemusí to mít žádný vzdělání, nic. Tak jednak, každý opatření, který nám umožní zabránit těm energetickým ztrátám, tak jako je velice teda vítáno a velice silně selektováno a stejně tak, jakékoliv opatření, které nám umožní zvýšení a zlevnění energetického příjmu, rovněž tak. No a protože, a to tím víc, čím menší jsme zvířátka, protože čím menší zvířátko, tím má relativně větší povrch těla a tím teda intenzivnější je ta tepelná radiace. Jo, takže u malých zvířátek je to
prostě na hraně že energetické teda úživnosti, udržet teda tu endotermní homeotermii a musí mít jako velice sofistikované a velice propracované způsoby, jak teda tu těm tepelným ztrátám zabránit, tak teda neméně sofistikované způsoby, jak sehnat za že relativně přijatelnou že energetickou cenu dostatek že, příslušně bohaté potravy. No a že, tohle to je rozvrh, který že, je ve vínku že, savčí vývojové dynamiky jako jeden z centrálních faktorů. No a ta srst nás o tom informuje zcela dokonale. Jo? Tak, teďka že, běhají, skákají a jsou taková jako agilní. Co to říká? Že my si třeba že neuvědomíme takovou věc, že tam, kdyby nám teďka přeběhlo nějaký zvířátko, tak za zlomek vteřiny, že nemusíme se ho chytat nic, za zlomek vteřiny poznáme, jestli to je nějaká myš nebo savec, nebo jestli to je nějaký ještěr, ještěrka nebo něco takového. Jak to poznáme? Tak poznáme to právě podle toho, že zvláštním způsobem se pohybuje ještěr. Ještěrka že, běhají tak, že se takhle pohybují, mají laterální flexi páteře axiálního skeletu a ta laterální flexe přispívá k tomu jako zrychlování toho dopředného pohybu a děje se to mezi žeberními svaly, které jako mačkne na druhé straně, na jedné straně, na druhé straně a tak. Jenže ty mezižeberní svaly současně slouží k ventilaci plic, takže ještěrka běží, ale musí se zastavit a teďka jako s tím hejbe, aniž by běhala stejným způsobem a že, dorovnává ten kyslíkový dluh. Že, když to my savci dělat nemusíme, protože my savci máme páteř organizovanou tak, že laterální flexe je principiálně omezená, protože obratle jsou spojeny zygapofýzami kloubně a to jsou postranní výběžky, které omezují prostě tu rotaci. To znamená, my jsme, naše páteř je disponovaná k dorzoventrální flexi a to má hned celou řadu fenomenálních důsledků. A jako jeden z nich je to, že my jsme vlastně designováni na dopředný pohyb a můžeme ho udělat že, silově aktivizací celého svalstva trupu. No a tímtež způsobem jsou že, k tomu disponovány pletence končetin, protože máme že, pánevní končetina, noha, pletení z pánevní končetiny je přetvořen v jednu masivní kost, která má prodlouženou tu přední část, to ilium, který je fixně přirostlo na axiální skelet, to znamená ten pohyb, natažení pánevní končetiny se okamžitě přenáší tou páteří dopředu do těla a naopak, když chceme něco urvat nebo tak, tak že můžeme stejným způsobem zabrat a celým tělem prostě dokážeme vytrhnout něco, když třeba chceme zakousnout nějaký zvíře a utrhnout ze něj něco, tak to, na to jsme dělaní naprosto dokonale. Kromě toho máme ještě úsek páteře, kterému se říká bederní nebo lumbální, který nemá žebra a je speciálně disponován k tomu, aby umožňoval prostě takový pérovitý prohnutí a to pérovitý prohnutí pak jako vazama stačí uvolnit a jsme vystrčený velikou silou dopředu. To znamená, že my máme dispozici k velice rychlému intenzivnímu
předovému úseku. Stejným způsobem máme ovšem taky fixovánu hlavu, respektive lebku k tomu axiálnímu skeletu, protože máme dvojí zakloubení, bikondylní, nemůžeme hlavou moc kroutit, ale za to teda můžeme z ní silově prostě utrhnout něco, co je potřeba mnohem efektivněji než kterákoliv jiná zvířata. No a tím teda získáváme taky o hodně víc té energie, než potravní, než prostě jiní obratlovci téže velikosti. A naopak, hrudní končetina savce, všichni obratlovci, nebo teda čtyřnožci, mají masivní hrudní pletenec, o který se opírají a vlastně který nese váhu těla. Náš pletenec je omezen v zásadě u pokročilých savců na jedinou kost, u takových těch zastaralějších, jako jsme třeba my, tak máme tam ještě tu klíční kost, o kterou se občas jako opřem při nějakém pohybu ruky, ale jako odvozený skupiny savců mají jenom už lopatku a celá končetina je volná, je zavěšená na svalech, kterým se říká musculus serratus lateralis a je disponovaná k rotačním pohybu, má širokou kladku humeru a podle který můžeme dělat flexi předloktí a tak dále. No a to znamená, my s tou končetinou můžeme modulovat jako velice sofistikovaným způsobem ten dopřední pohyb generovaný pánevní končetinou a můžeme ji taky používat k hrabání, velice efektivním klezení po stromech, k plavání a podobně, jo? Což jiný skupiny teda nemají. No a krom toho, takže jsme schopní velice efektivního dopředného pohybu. No a ventilace plic je synergická s tím pohybem, protože mezižeberní svaly nejsou omezovány, nejsou včleněny do žádného jako pohybového módu a můžou fungovat nezávisle a krom toho ta flexe, dorzoventrální flexe páteře, to je lumbální úseku, nám přirozeně stlačuje teda obsah, objem hrudníku a máme ještě specifický sval, který tomu napomáhá bránit si, my můžeme běžet a prostě ty excesivní energetické nároky toho běhu jsou pokrytelné tím současným dýcháním. Takže vytrvalá kvadrupédie, verzatilně jako kombinovaná s různým jiným, tak to je to, co scharakterizuje ten savčí pohyb a poznáme to během zlomku vteřiny, když se podíváme na tu myšku, jak před náma běží. Víme to, jo? Akorát, že si to nepřeříkáme, protože prostě radši si přečtem nějaký moudrosti v těch knížkách. Tak. No, tady máte krásnou teda verzatilitu, jo? Tak. Vidíte, jak ty přední končetiny. A pak jsme tam měli teda tu tvář a tváření. To je všechno pravda, jo? Ale platí to teda jenom pro ty živorodé savce, pro ježuru a ptakopiska to neplatí, ty se na vás neusmějou, nezatvářejí. A všichni savci mají tohleto, to je to, čemu se říká tvář, tam máme nějaké tvářové svaly a za tou tváří je volný prostor, kterému se říká vestibulum oris, jako mezi tou tváří a to je zase zvláštnost savců. A pak máme rty, kruhový sval, ústní a k čemu to je? K čemu to tak může být? Proč to jako máme? Tak my se umíme tvářit, umíme nějakou sociální signalizaci, umí to řada zvířátek. Pejsek se na vás hezky může usmát klidně, když na to přijde a na jiné pejsky taky. Ale
Že máme to kvůli něčemu jinému. Co byste řekli? Je to zase velmi jednoduchý. Co teda můžeme udělat s tímhle tím, když uzavřeme rty a evakuujeme vestibulum Oris? No, sajeme, ano, jistě, takže to je základní behaviorální kapacita, ze kterou mladý savec přichází na svět, že sací reflex. A to vybavení k sacímu reflexu je přesně to, co potom se hold ve stáří, když už toho moc nenasajeme, tak se používá k jiným věcem. Ale všichni máme rty a všichni máme teda ty tváře. To, aby teda to sání mohlo proběhnout a fungovat, tak k tomu ještě potřeba něco dalšího. A to, aby ta ústní dutina byla hermeticky oddělena od prostoru nosní dutiny, a takže to je další taková jako, že samozřejmě podmínka, která ovšem je taky prostě excesivní s unikátní vlastností. Savců máme tvrdý patro, kde teda ty výběžky té patrové kosti a té čelistní kosti vytvářejí, srůstají do kompaktního spojení, které nám odděluje ústní dutinu a nosní dutinu. Takže tvrdé patro, zase další jako zásadní to. No a co máme potom dál na té tváři, když se podíváte na ťapinku s Emilkou, tak mají nos, jo? Každý sabec řádnej má nos. No a jo, mohu vás taky ujistit, že nos je zase jo, unikátní znak všech savců, a ten nos znamená co? Že nozdry nám vyústují vedle sebe paralelně na specifickém útvaru, který má nějakou vlastní strukturu. V typickém provedení to jako to má ťapinka, a že o tom se říká, tomuhle nosu se říká rinárium. No a to rinárium, tam jsou všaký, že v těch záhybech různý, že chemoreceptory, mechanoreceptory a tak dále. Má tam ještě zářez, který se říká filtrum, a do toho zářezu ústí kanál vomeronazálního orgánu, že takového specializovaného čichového smyslu, který je taky že základní že součástí výbavy savců. No a ten nos je na předním terminálním okraji hlavy, toho obličeje, a na něj navazuje teda že prostorná nosní dutina. No a že k čemu teda máme takhle prostornou nosní dutinu, tak že zase žádné tajemství, tak k čemu to má ťapinka, aby mohla dobře čmuchat. A v tom ta nosní dutina je skutečně excesivně prostorná, je vybavená zvláštní kostěnou armaturou, kterou se říká nosní skořepy. A ty nosní skořepy nesou čichový epitel, který má plochu u té ťapinky tak asi 0,5 metru čtverečního. Takhle veliký jako epitel, tam je narolovaný složitě. A ten epitel je ještě spojen s mozkem způsobem o hodně jiným, než je to u jiných obratlovců, kde teda mají ty čichový laloky, čichový ký, a z toho je čichový nerv, a ten jde do té nosní sliznice. U nás těch čichových kýů vybíhá zpeřená celá soustava axonů, který pronikají destičkou, která je mezi mozkem a nosní dutinou, jmenuje se kribriformní destička, to je jako takový cedník, a tím procházejí. Takže ta nosní dutina vlastně je součástí toho mozku senzorického, a už nám to teda naznačuje, že pro nás teda, pro savce, ty čichové podněty jsou nějakým způsobem opravdu asi klíčové. A neudivuje taky, že ty integrační struktury mozkové, které jsou vázány na analýzu těch čichových olfaktorických věmů, jsou klíčovou součástí našeho koncového mozku, taky proto máme tak veliký koncový mozek. A
Jo, takže to už nám říká, že teda prostě jsme nějak excesivně víc než ty jiný zvířátka soustředěny na ty čichové podněty a ještě k tomu máme ten homeronazální smysl, že jo, o kterým nebudeme teda díky už rozmazat, tak to by byl teda nos. Co ještě dalšího máme na obličeji? Co pak nám dotváří ještě, co pak má čapinka? Ouška. Skutečně my všichni savci máme vnější boltce, které jsou jako dost členitý u každý vývoj skupiny, jsou trošičku jiný. A to teda nám naznačuje, ty boltce jsou poměrně velký, že jako potřebujeme vnímat, pokud možno stereoskopicky, zvuk jako zvuky s nízkou intenzitou. To je jeden aspekt. A pak teda to taky souvisí ještě s dalším, že sluchový orgán savců je skutečně excesivně odlišný od sluchového orgánu jiných obratlovců, tak jednak tím, že máme vnitřní ucho, ten Kortyho orgán je velice dlouhý, a je spirálně stočený, máme tři závity, zatímco všichni ostatní obratlovci mají jenom takovou protaženou lagénu, kdežto my máme takhle zarovno. To znamená, že ten Kortyho orgán je neobyčejně dlouhý a čistě fyzikální důvodů, jako ta tonotopie je uspořádána, takže teda na té bázi jsou hluboký tóny, na té špičce jsou vysoký tóny, to znamená, náš sluchový aparát je designován na velice přesné slyšení vysokých tónů, velice nízké intenzity. Jo? Pak máme teda ještě tři sluchové kůstky a ty sluchové kůstky se tam dostaly tak, že v embryogenezi byly zatlačeny přestavěnou jednou z čelistních kostí bubínkovou, která včasné embryogenezi zatlačila celý tenhle ten ušní aparát, který je, ty původní kosti jsou součástí chrupavčitého skeletu. Ten chrupavčitý skelet se v embryogenezi se s ním strašně špatně pracuje, byla to součást původní čelisti, kdežto savčí lebka je s výjimkou pár jako nějakých zbytečků na bazi lebky tvořena těmi vnějšími kostmi, které vznikají z vaziva a jejich modelace může proběhnout velice rychle a může být neurálně modulována a tak dále. To znamená, pracuje se s tím dokonale a dosáhli jsme toho, že jsme se zbavili tohohle jako elementu, té původní chrupavčité čelisti, že jsme ho zatlačili do toho středního ucha. No ale to se stává ve velice časné embryogenezi a mezi tím ta lebka asi dvakrát, třikrát vyroste. Takže my máme teda ten ušní aparát jako hluboko uvnitř na bazi lebky a musíme mít dlouhý vnější zvukovod, který nám spojuje tu bubínkovou oblast středního ucha s tím vnějším boltcem. Ale znouzecnost máme, že my můžeme právě tímhle tím prostřednictvím těch bolců z toho udělat jako zesilovací orgán při natočení těch bolců. My můžeme odfiltrovávat z toho akustického věmu to, co potřebujeme. Takže to je taky veliká jako vlastnost savcovitosti, kterou vidíme, že jo, protože všichni savci mají tyhle ty nějaký vnější boltce. Tak co ještě vidíme za další na té tváři? Tak oči co je zvláštního na našich očích? Tak já vám teda řeknu, že rovnou máme, že ty oči špatně vidějí barevně, že u primátů to je lepší trošičku, že aby jsme viděli ty červený jablíčka, ale normální savci mají deficientní ty čípky a naprostá většina sítnice jsou tyčinky, jsou ovšem ve vysoké hustotě, to znamená, naše oko je disponované jako vidět zašera a vidět jako veliký černobílý detaily. A
Pak máme ještě jednu věc, jako, kterou se teda liším, kterou taky každý pozná. Pozná to každý dítě. Co byste řekli, že jako čím se liší oko savců od... Já vám to teda předvedu, tak dávejte pozor. Viděli jste? Extrémní pohyblivost oční bulvy, jo? Protože máme blokovanou pohyblivost, laterální pohyblivost lebky tím, že máme tu bikondylní spojení a kompenzujeme to tím, že máme velice jako sofistikovaný pohyb těch očních bulv. Takže to jsou takový ty standardní orgány a všechny máme nějak modifikovaný na takový podněty, které jsou fakticky strašně slabý, pozadový, šero, nízká intenzita, nějaký pachy, šelesty, jako vysoký, na to jsme jako prostě postavení. A ještě teda, jsme nějak designovaný na nějaké senzoricky jako chudé prostředí a musíme tu informaci získávat paralelně z těchto těch špatných signálů různých smyslů. Takže my jsme disponováni k tomu integrovat ty senzorické vstupy různých těch smyslových systému a to, že ukazují taky specifika našeho mozku. Všichni, že obratlovci mají tektum střechu středního mozku, že tvarovanou do takového dvojhrbolí, což je integrační orgán zrakových věmů, říká se tomu corpora bigemina, nebo kolikolí superioris, ale my tam máme čtyři takovýhle hrboly, takže tam máme strukturu, který se říká čtverohrbolí, protože tam máme ještě souběžně kolikulí inferiores, který integrují ty akustické informace. Takže máme souběžně postavený optický, akustický a nějak si to dáváme dohromady. Pak tady máme ještě něco teda na té hlavě, co na ťapince teďka není moc ostrý, trošičku. Tak máme tam smyslové vousy, neboli vibrisy. To tady ještě teda tu kostru, vidíte, že ta hrudní končetina je volná, visí teda na těch, je zavěšená na těch svalech, zatímco ta pánevní je rigidně spojená s tou páteří. Tak, tady máte ťapinku zamladá, tady vidíte ty fousy, neboli vibrisy vestibulum oris. Tak, takže to byla taková jako výčet té podoby, o těch zubech jsme říkali, že jsou důležitý, že k tomu se ještě dostaneme. A zkusme teďka do toho ideologického postupu dosadit tu ontogenetickou metodu. Ta ontogenetická metoda, máme dispozici jako souvislé embryonální řady u všech možných savců a sledovat, co se tam děje. V té embryogenezi zase platí, že ty znaky, které se ustavují v té embryogenezi nejdřív, tak ty jsou součástí toho nejdřevnějšího základního rozvrhu. Takže podívejme se na ty věci, o kterých jsme mluvili v té embryogenezi. Tady máme nějaký sled teda těch embryonálních stádí, tady se nám začíná faryngogenéze, tady se nám ustavuje oko, vytváří ten nos a kolem toho nosu se nám teda tadyhle souběžně s tím zakládáním oka se děje co si teda v téhleté oblasti toho prvního a druhého žaberního oblouku a hnedka v návaznosti na tom se nám tady zakládají vlastně ty hmatové vousy a tohle to je
ze stádia, kde není vidět na povrchu vůbec nic, ale tím tou vizualizací těch signálních tkáňových faktorů, tak jako vidíme, že tady už je cosi předpřipraveno. Tohle to je přední část hlavy, že jo, myšky, která, že jo, teprve se začíná tvořit končetinové pupeny, ale tady už je teda předpřipravený jazyk a tady jsou předpřipravený řezáky a stoličky a v tom též stádiu tady máme předpřipravený už, že jo, plakodární základy mléčné žlázy a plakodární základy těch hmatových vousu. V dalším teda, že o dva dny později, už máme jednotlivé chlupy tady, nebo tady chlupové pozice a že ty drápy, které taky patří k těm výdobytkům. No a takhle to teda máme, že u na těch vlastních embryích, tohle to je úplně že jo, časný vývoj, tohle to je že jo, zakládání vnitřního ucha, jako že jo, v době, kdy z té hlavy není ještě vytvořeno vůbec nic, tak se vytváří jako že otický váček, který se vchlipuje a že jo, tam se začne zakrucovat do toho vnitřního ucha. No a že jo, tady je to jenom o trošičku že jo, pokročilejší, u člověka je to že jo, v šestým týdnů, tohle to je člověk, že tady máme embryonální základ čelisti, tohle to je první žeberní oblouk, druhý žeberní oblouk a na jejich rozhraní se začíná vytvářet tahle ta struktura, to vchlípení, který je tady, je předobraz vnějšího zvukovodu. No a tohle to už vidíte, co to teda je, to je boltec, to znamená, že boltec se skutečně zakládá extrémně časné fázi hlavové embryogeneze a je to opravdu jedna z takových těch určujících že, kvalit, na, že, které se ten sled těch vývojových kroků že, musí podřídit. Takže to, že jsme si řekli, že ťapínka má veliký ouška a že to teda patří do těch základních, no, to teda patří se vším všude. Stejně jako tyhle ty že, vybrisové fousy, ty že jo, hmatové fousy správný, savec má na hlavě pět teda těch polí vibrisových a hlavní je tohleto mystaciální pole, kde teda jsou ty jednotlivé vibrisy, tadyhle jsou povědecku očíslované, rozparcelované a takhle se to zakládá v té embryogenezi, že jo, tohleto je základ že jo, horní čelisti a nosový výběžek. No a že jo, současně že jo, tady se zakládá oko teprve, je to rozšířená plakóda, takže se ještě nezačíná dělat čočka, ale tadyhle už se nám že jo, zakládají ty jednotlivé chlupy a ty že jo, chlupy takhle vypadají u laboratorního potkana takhle, tady jsou očíslované a ty že jo, jednotlivé chlupy mají přesnou topografickou kopii v kůře, prefrontální kůře koncového mozku, která vypadá že, ze zhora takhle. To je vlastně že, to vibrisové že, pole přestavěné v tom. No a to je tvořeno buňkami, kterým se říká barel cells, a to je že, na všech těch jednotlivých pozicích, to je série takových buněk, které mají tu vrstvu. A jak ten chlupový, že, jak ten hmatový vous se moc vohne, tak tolik se tady že, aktivizuje z těch neuronů a z tohohle se skládá potom že jo, ta prostorová informace. To znamená, je to totéž, jak jistě všichni víte o těch pozičních že jo, neuronech, o těch place cells, za který byly ty Nobelovy ceny. A tohle to je totéž, ale v tom taktilním provedení.
Jo? A to je, že zase, že naprostý základ teda savčí organizace. No a ty, že fousy, jako jim nepřikládáme význam, ale když se podíváme, že srovnávacím způsobem, tak tadyhle, že vidíte, že ochechule má tady, tohle to jsou všechno teda ty hmatové vousy, které mají ty parametry jako toho složitýho základu a těch mechanoreceptorů a že, takže tam je přes 2000 teda těch že, specifických vibris, který používá tu, a 3000 přes celou, že, po celém těle, a ty zaznamenávají v tom marinním že, prostředí nízkointenzivní vlnění. Jo, ta že, ochechule žere všelijaký ty mořský lilie a takový, a tam, když se takhle to hejbe, tak ta že je schopná přes tímhletím aparátem to na vzdálenosti jako řekněme 100 metrů zaznamenat, že tam jako je nějaká že, veliká potrava. No a že u těch vodních savců, že jo, taky to je na křídle netopíra, a to bylo ještě popsané teda, že jo, profesorem tadyhle odvedle v roce 1902 a bylo to úplně zapomenutý a je to ovšem, že jo, ku podivu, nikdo si toho nevšiml, to netopíří křídlo je plný těch maličkých mechanoreceptorů a že jo, až teprve výzkumníci před 10 lety že jo, si toho všimli, že by to mohlo mít nějaký význam. Ten význam byl zapomenutý, že by to mohlo fungovat jako senzoricky, protože se objevila echolokace a tak dále. Že jo. A ten pokus jednoduchý, že když se prostě netopíruje voholej tyhle z ty chloubky, tak lítá jako o třetinu hůř. Jo, takže prostě je to zase, zvlášť ty šelmy takhle, podívejte, jaký mají veliký fousy kočkovitý, a ty použijou, podívejte se, tohle, že ho chytila paviána želadu, ten Levhart, no a podívejte se, jak vypadají teda ty fousy, jo, ty jsou všechny vystrčený dopředu a to, co s těma fousama dělá ten Levhart, že vyhmatává, kde jsou karotidy, jo, protože mu potřebuje se zakousnout do těch karotid, aby jako to zvíře se udusilo a byl od něj pokoj. Takhle se škube všelijak a tak, jo? A dělá to tak, že takhle to vyhmátá těm vousama, překousne si a už to má. Jo, takže ty vousy jsou to, extrémní senzitivita je u vodních savců, takže třeba že, tuleň má že, 1500 neuronů na jeden hmatový vous, a ty hmatové vousy teda jsou základním jako orientačním že, orgánem, který jako, kterým analyzuje vlnění na veliký vzdálenosti, před té vodě jako, že, to vlnění se jako přenáší na velký vzdálenosti, akorát je nějak zředěný a při této citlivosti může mít jako rozlišování na stovky metrů, co se kde šustne, kde je nějaká rybička. A u delfínů, že, který nemají vůbec žádný chlupy, samozřejmě k čemu by je měli, tak že, to, ty hmatové vousy se stejnou neurální reprezentací jsou přestavěny na elektroreceptivní orgány. Jo? Takže ty zase používají totéž, jako, ale mají tutéž bazální výbavu, kterou my máme, že tam jsou ty barelcels a to chlupový pole. No a takže, že jo, tohleto nám celkem, že jo, to jsou takový ty up-to-date, že jo, výdobytky posledních let a že jo, tohleto nám naznačuje, že ta taktilní informace je stejně důležitá, stejně významná, že jo, v tom prvotním rozvrhu, jako ty informace z těch dalších smyslových systémů a že ty vibrisy, tyhle ty chlupy, to jsou zřejmě, že jo, vlastně prapředci všech chlupů. Ta srst se teprve vytvořila tak, že ten způsob, jak se vyrábějí v tom chlupovém váčku ty vibrisy, tak se prostě zjednodušila, udělala se z toho celý ten, ten chlupový pokryv.
Tak, takže že my jsme si teďka letem světem takovou jako explikací té naivní diagnózy vlastně nějak teda vyznačili tu podobu toho savce, co to ten savec je, že jo, takže ten savec je opravdu jako agilní zvířátko, který má pohybovou verzatilitu, má jako, že jo, musí se hodně starat, že jo, má teda, že jo, potíže s tou energetickou, že jo, bilancí, má všechny ty velké smysly v zásadě velmi dokonale připravené, ale všechny takovým divným způsobem, jo, na nějaké šelesty a i jako ty fousy, k čemu potřebuje normální zvíře, který není vysoce specializovaný, jako leopard nebo tak, nebo velryba, že jo, tak k čemu potřebuje teda ty hmatový vousy, no tak protože asi někde prolejzá nějakým prostředím, který je, že jo, kde nejsou jiné smyslové podněty, kromě třeba nějakého pachového, nebo to, že jo, takže to už nám že jo, vlastně vykládá o té povaze toho zvířete, jsou to takový šmejdilové, že jo, spíš menší, který asi někde se hrabou vesměs v noci nebo pozdě v senzoricky chudým prostředí a že odtud teda, jak tohle to mohlo vzniknout, tak jak byl to presumptivní příběh té savcovitosti, no tak že jo, prostě drobná agilní zvířátka, která byla nucená jako k té integraci smyslových podnětů nízké intenzity a vlastně k oportunistickému využívání velice proměnlivého prostředí, kdy jednou jako ten hlavní signál byl pachový, podruhý byl taktilní a tak dále. Což implikuje situaci na povrchu půdy anebo v podzemí, že jo, a ten ta dispozice té končetiny k tomu rotačnímu pohybu, ta jako naznačuje to, že to hrabání těch úkrytů a to. Stejně tak teda to rozptýlení zdrojů a že jo, díky té mléčné výživě my máme dispozici prodlouženou ta mléčná výživa, co teda v každém případě dělá, nám prodlužuje tu ontogenezi. A během té ontogeneze postnatální, tak my se můžeme dotvořit některé tyhle ty strukturní systémy, ale především ty behaviorální dovednosti a i teda ty interakce s maminkou a maminka nás může lecos jako naučit, anebo my ještě máme čas na to, aby jsme si rozvinuli něco, co si teda ty nesavčí zvířátka prostě rozvinout nemůžou. Tak, a teďka teda k té paleontologické metodě a k tomu původu, co nám teda říká ta věda o ten fosilní záznam o té historii naší skupiny. Tady je potřeba předestřít, že savci jsou jedinou žijící větví té skupiny vlastně prvních těch amniotních savců, to znamená těch čtyřnožců, kteří se dostali za ten rozvrh toho rozmnožování ve vodním prostředí a od střední křídy až do středního triasu, že to byla suverénně nejhojnější a nejvýznamnější, nejdiverzifikovanější skupina pozemních obratlovců. A tu permskou, nebo karbonskou a permskou radiaci charakterizuje skupina, který se říká pelikosauři, a tam jsou takováhle známá zvířátka, Dimetrodon, Edaphosaurus a tak. Zatímco tu radiaci středně permskou a spodno triasovou charakterizuje už trochu odvozenější jako zvířata, zase že je to jako obrovské množství, jako stovky rodů, kterým se říká terapsidi. A ty terapsidi vypadaly jako ty nejstarší takovýmhle způsobem, jak se říká tapicefalida. A pak jako jednou skupinu, která byla velice úspěšná, šla až do konce
triasu je skupina, která se říká dicynodonta, to byly hrabavý podzemní formy, které byly různý velikosti, některé byly teda jako nehrabavý, a ty byly velikosti tak jako takového menšího nosorožce, ale většina byla zase spousty rodů, byla taková jako menší střední velikosti, a to byly hrabavý zvěra, které se dělali nory. Ty nory jsou krásně vidět kousek od našich hranic v takovém jednom polském nalezišti. No a že ty pozdní terapsidi že už měli celou řadu těch savčích znaků a během triasu, kdy teda se začínají jako objevovat teda ty kompetitivní skupiny všech těch bazálních dinosaurů a tak, tak se najednou celá tato linie těch velkých jako až jako obřích, tady byly spousta forem, které byly velký jak slon, jo, prostě gigantický, že změní na takovýhle drobné šmejdílky. A to je skupina, které se říká Mammaliformes, a je to už skupina, z níž teda bezprostředně vznikly savci. Tak a tady máme dva takové zásadní čítankové znaky. Jednak je to tvrdé patro, který charakterizuje savce, a jednak je to ten přesun těch sluchových kůstek do toho ucha, spiralizace kochleji. Aniž bychom to teda rozmazali, tak ty černý jsou, kdy je teda to druhotný patro hotový. A vidíte, že to je mozaikovitě vlastně už od těch nejčastnějších diverzifikačních znaků, takže tady ten prostě potenciál je a různě se porůzně jako vyskakuje, stejně tak jako ty úpravy těch kůstek a tohleto stádium, který charakterizuje ty terapsidy, je charakterizovaný tím, že celý ten aparát těch třech jako kostí je vlastně už oddělen funkčně od té spodní čelisti a přenáší už ty vzruchy do té polokružné chodby toho vnitřního ucha, respektive na tu suchou kusku stapes, ale přenáší prostřednictvím vibrací té čelisti, což souvisí zase s tím podzemním způsobem života. Jo? Takže to hrabání podzemí a je i součástí teda toho, jak se postupně jako i funkčně přesouvá ten původní čelistní kloub s tou bubínkovou kostí do té sluchové oblasti. No a až se teda ty savce jako definitoricky charakterizuje to, že celý tenhle ten aparát už je v té embryogenezi vysunut do toho prostoru v té zadní části toho té embryonální lebky, a tady to se začne dít potom jinak a prostě zrychleně. Takže tohle to nám už ilustruje, že ten fosilní záznam ukazuje ty klíčové znaky savců, že se vlastně objevují průběžně v celé té historii synapsid, už teda od toho středního permu nebo spodního permu, ale ustavují se jako mozaika takových adaptací, při nejmenším teda některé z těch znaků. Tak a tím se teďka dostáváme už k těm vlastním historii savců, a to nám začíná teda někdy v triasu, dneska teda musíme jít ještě hloubš, ale to nebudeme teďka rozmazat. A ta zvířátka všechno vypadaly takhle, prostě takové myšky, krysy a tady je potřeba zdůraznit ještě to, že ten záznam té savčí historie a speciálně téhleté už savčí vlastní skupiny, která vede tím savcům a zahrnuje savce, tak je záležitostí spíše teda toho posledního, těch posledních několika málo desetiletí, protože paleontologové dřív se bavili teda především tím, čím to byla větší zvíře, tak tím lepší, takže z té formace karu třeba v Jižní Africe, prostě
pokladnice jako koster těch synapsidů všech možných velikostí, tak tam jsou vlastně spousty jako gigantických forem, ale nikoho nezajímaly tyhle ty drobné myšky, že budeme říkat, myši jsou nezajímavý, když to opravdu prašelma, jako jsme viděli i toho Likaona takhle, tak to je prostě veliký zvíře, tak to stojí za to. Takže jedna, která začala být věnována pozornost i z těch muzejních materiálů, že jako se vyplatilo jako vytáhnout ten šutr, ze kterého koukala maličká kostička, 2-3 roky to teda oškrabávat a preparovat, že jo. Pak z toho samozřejmě hnedka jako nejčerovský článek a taky, jestli čtete ty nejčery a takovýhle, tak tam v každém druhém je prostě nějaký fenomenální objev nějakých jurských a takových savců. Ta povědomost těch mezozoických savců, vidíte, že v roce 70, ne, v roce 80, že bylo 116 rodů, v roce 2010 310, dneska už je skoro 500 rodů mezozoických savců. Obrovský boom, takže a všechno to jsou prostě droboučká zvířata, jenom v Číně, že jo, odkud teda jako jsou fenomenální nálezy, že jo, kde jsou díky těm sedimentačním podmínkám, že jo, i ty měkký tkáně, srst, všechno, na co si vzpomenete, tak že jo, tohle to je počet rodů popsaný v Číně, takhle to naskakovalo, že od roku 2014 40 rodů mezozoických savců. No a takhle vypadá teda ten výsledný obraz, dneska už je to zase trošičku takhle posunutý ještě z důvodu, o kterém jsme zase se strašně rozkecávali jinam, ale máme takovouhle členitou vymapovanou historii, která od těch starobílých linií na jedné straně k těm monotremátům, k těm bejcorodým savcům, ptakopis ježura dneska bohužel, a pak teda k těm živorodým savcům, kde tohle to jsou vačnatci a tohle to jsou teda placentálové, včetně nás. Takhle vypadá nejstarší placentál, který je z bazální křídy, Eomaia scansoria. Vidíte, že to je myška asi takhle veliká a chlupatá se vším všude, vypadá jako už normální myš i má teda normální savčí zuby. Takhle vypadají ty úplně nejbazálnější formy této linie. Zase to jsou takové, tak tohle to je taková větší myš, tak trochu skoro jako krysa velká, ale zase malinký zvíře. Tohle to je doklady paleontologické, kdy už je doložena souvislý chlupový pokryv, to znamená další savčí znak, no a to je v zásadě na bazi těch celé téhleté skupiny. Takže na bazi téhleté skupiny už máme teda chlupy a všechny ty další. No a tohle to je zase, abych se tady pochlubil, jak pilně sleduju vědecký tisk, tohle to je ze 14 dní starého spisu, kdy si dali práci teda v tom Nature, kdy si dali práci učenci a zamysleli se nad tím, co bylo teda asi, jako, jak mohla tělesná velikost tu evoluci savců ovlivnit, a tady vidíte to podle srovnání těch velikostí čelistí, takže tato skupina je úplně na bazi, no a to 3 je teda tadyhle, a to 4 by bylo někde tady. Jo. Takže ta transformace z té savcovitosti, že byla spojená s tou redukcí tělesné velikosti, s tím, že z těch prostě velkých jakoby šelmiček nebo těch bíložravců typu těch dicynodontů, najednou se z toho staly v podstatě takové hmyzožravé myši.
No a to mělo zase i několik teda těch důvodů jako embryo, nebo aspektu embryogenetický, že jo, se sníží ten developmentární čas a ten se musí využít, takže se všechny ty jednotlivé procesy skondenzovaly přes sebe a protože ta chrupavčitá baze roste pomalu, že jo, tak se zredukovala ta chrupavčitá baze té lebky na tu bazální destičku, do které se teda tady ten materiál mohl nasunout velice, že jo, celý to střední ucho mohlo nasunout velice snadno a o to rychlejc potom, že jo, ta chrupavčitá část lepila převrstvená těma dermálníma vnějšíma kostma. No a od této doby v zásadě, že jo, tohle jsme ve spodní juře. To znamená, že v době 200 milionů let tomu nazad, což taky nikdo si nemyslel před 20 lety, že počátek savců se tak odhadoval někdy ve střední křídě, že jo, tak já nevím, 120 milionů let. Jo. Dneska že jsme ne ve spodní juře, dneska teda je začátek savců ve spodním triasu, jo, takže ještě o 80 milionů let víc. No a tohle je už takové drobonké zvířátko, to hadrokonium, zase by se o tom dalo hodně říkat. No a teď si jako, že vlastně vemte, co jako tenhle ten gigantický jako boom toho paleontologického výzkumu, který byl nesmírně náročný a aktivizace všech těch nálezů, který že dřív byly ty nálezy z pozici z Ameriky, z Evropy, dneska těžiště Čína, samozřejmě je kupice jako lokalit, ale pak jsou v Jižní Americe, v Africe, na Madagaskaru, jako ty jurské fosíly a všechny prostě okazují v zásadě jeden obraz, který jako dřív se vůbec nepředpokládal, nebral to. No a jaký to je obraz? No tak to je v zásadě to, co jsme si vyvodili teda z téhleté, ten příběh, který jsme si vyvodili z té eidetické diagnózy. No a takže to byly skutečně miniaturizovaný, myšoidní, šmejdilové v půdě, který si hrabali nějaký nory a prostě měli samozřejmě akční rádius a využívali velice dobědně všechno, co bylo v tom lokálním prostředí k dispozici. Ale co teda mohlo tuhletu strategii udržet? Protože v té evoluci není nic, co by bylo jako jen tak jako excesivní a nemělo to ten jednoznačnou selekční podporu. Co mohla být ta selekční podpora, jaká byla výhoda jako tohodle uspořádání, který jinak strašlivě náročný, když má to malý zvíře, má obrovský metabolický ztráty, že jo, a tak dále, a že jo, musí mít velký počet potomstva, že jo, protože a tak dále. Co mohla být to výhodou? Hmyz, jo, co je nejideálnější potrava pro obratlovce, která energeticky je prostě dokonalá, spotřebuje se bez zbytku, nemusíte mít žádný zvláštní enzymy, žádný fermentátory, prostě že vytrávíte to dokonale. A je to potrava, která je v zásadě všude, a zvlášť jako v těch úživných stanovištích typu tropického lesa, prostě hmyzuje všude prostě obrovské množství. Akorát je potřeba jako, je přijít na ty místa, kde jsou agregovaný a dokázat je rychle jako skonzumovat. No a co takový hmyzožravec potřebuje? Jaká je ta základní výbava hmyzožravce? Tak je to teda drobná velikost, agilita, že jo, protože nějakému lebhartovi se jako nevyplatí chodit po tom hmyzu. Takže aby se to vyplatilo, jako bylo to takto, musí to být drobný zvířátko, musí být agilní, no a pak teda musí mít nějaký chrup, který umožňuje efektivní jako zpracování ty kořisti, a to ve velkých objemech, jo, protože když přijde někde a tam je kupice nějakých termitů nebo hmyzu, tak to musí okamžitě sežrat, než se rozeběhnou a rozutečou, rozlítají a tak dále. Jo. Takže to musí být rychlá akce. No a k té
konzumaci je potřeba v zásadě akorát jedno, jo, přestřihnout tu kutikulu. Pak už se to vytrábí, jakmile to je přestřihnutý, jak se to krásně vytrábí. Ale teďka jak to udělat s těma zubama a všichni hmyzožravci, ze savců, ať už jsou hmyzožravci, netopíři a tak dále, mají tenhle ten typ stoliček, na něm se říká tribosfenický molár, stoličky tyhle ty více hroté. Že stoličky je základní znak zase savců, žádný jiný obratlovci nemají takhle více hroty. Stoličky a ta přední část dentice je disponovaná k tomu jako zachycení, no a ta zadní takhle s těma střižnýma hřebenama k tomu, aby to rozstřihala na malinký kousíčky a pak už se to vytráví. A tohle to může pracovat velice rychle, že jo? Takže tomu Šmejdilovi se s tímhletím vybavením, že jo, stačí, že jo, dvakrát za noc narazit na nějaký jako vhodný ten, že jo, agregaci toho hmyzu a to. No a že jo, takový klasičtí paleontologové savčí Henry Fairfield Osborne a Joe Drinker Koup jako koncem 19. století vlastně naformulovali takovou hypotézu o zubní evoluci a o zubní homologizaci savčích zubů a že ukázal jakou hypotézu, že vlastně základním typem toho savčího zubu je právě ta tribosfenická stolička a předci všech, ty nejstarší předci všech dnešních řádů jako taky okazují teda tu tribosfenickou stoličku. No a tohle to bylo všelijak jako zpochybněný, protože mezi tím se okázali z té křídy a jury se okázalo spousty všelijakých jako forem s odbozenou denticí a tak dále. Ale právě ty nálezy těch posledních, dejme tomu 20 let, těch jako skutečně klíčových forem a nejstarších z toho spodní jury, tak vlastně potvrdili tuhle tu hypotézu úplně v plném rozsahu. Jo? Takže to základní, co charakterizuje ty savce, jak v tom funkčním, tak v tom vývojovém slova smyslu, je že tenhle ten typ těch tribosfenických stoliček. No a že ta základní divergence nejstarší savců, kterou dneska datujeme teda do středního triasu, je právě charakterizovaná drobnýma rozdílama tady v tom, že na těch zubech, že v té jedné skupině tedy ten kompletní lem kolem dokola cingulum, že u té druhé skupiny ne. Tadle ta, že ty to mají jenom z té vnější strany na těch zubech. No a tyhle ty skupině se říká Australosphenida, protože ty doklady tyhle ty skupiny byly z toho Madagaskaru, z Austrálie, z Nového Zélandu, z Jižní Ameriky. A tyhle ty skupiny se říká Boreosphenida, protože zahrnuje především ty severské formy. A z tohohle vznikly živorodí savci, z tohohle vznikly ty vejcorodí savci, nebo jediná skupina, která z toho zbyla, jsou ty vejcorodí savci, kteří dneska žádný zuby nemají, jo, nebo mají takový hodně obskurní. Ale ten fosilní záznam jako těch předků, těch takořitých savců, nakonec vede k tomu, že ty zuby vypadají úplně stejně u všech, vlastně byste neřekl, akorát se liší touhletou takovou drobností, která současně ovšem bohužel teda jako omezuje ten, tu růstovou dynamiku toho zubu a je to takový prostě zádrhel. Je to základní divergence těch nejdřevnějších savců na tu skupinu Boreosphenida a Australosphenida. Takže ještě jednou, že jo, tady by to teďka bylo posunutý až do toho triasu, jako, že jo, z důvodů, který že jo, jsou že jo, velice jako zajímavý a dost robustní, ale už se nemáme moc času a tohle to je ta divergence. Jinak ty zuby vypadají, tohle to je horní zase stolička. Tak, takže
tím se nám to spektrum těch zvláštností savců nebo určujících struktur savců rozšiřuje o ty zubní znaky. No a že ho neudivuje, protože že pro savce je jako zásadní výhoda té savcovitosti, že si dokážou že získat teda takový energetický zásoby jako svým vlastním přičiněním, že jako všechny tyhle ty nákladný aspekty jejich fungování to dokáže pokryt. A to je daný prostřednictvím zubů. Když jako někdo nemá zuby jako já, tak je v zásadě v přirozeném světě vyřízený a že ty zuby, to dobře víme, že bezubost, co to znamená a tak dále. Takže tou zásadní apomorfí jsou teda ty stoličky a ty stoličky ještě jsou vybavený, jsou to velký zuby, mnoho hrbolokatý, vyrobit ty zuby už je dost jako těžký, takže musí vydržet a aby vydrželi, tak mají mohutnou sklovinu a ta sklovina je organizována jako prismatická sklovina, jsou tady takové vysoký sloupce, že kompaktně naskládaných teda krystalitů, mezi kterými je nějaká prismatická hmota a na povrchu je nějaká ta opravdu sklovinová hmota a prismatická, která má charakter toho skla. No a ta prismatická sklovina může vytvářet takové struktury, může se ty prismata však překřižovat a vytvářet vlastně že jo, takovou hydroxyapatitovou tkaninu, která má že jo, naprosto fenomenální mechanické vlastnosti a vydrží desítky let bez problémů. No a tohle je, že na takovém kladogramu savců naznačeno, kdy se objevuje teda ta prismatická sklovina v těch zubech. A ta prismatická sklovina je součást, že taky jako index té síly toho sklovinového pláště. Takže tohle to jsou teda ty savci. Tady máme ptakopiska. No a jo, je to zase na úplný bazi těch mamaliformů, to znamená, jakmile se zmenšila tělesná velikost, vlezli do těch děr, začali žrát ten hmyz, tak souběžně s tím se velice rychle naselektovala ta prismatická sklovina. Jo, takže jo, tady je jako otázka, že ty savci v tom fosilním záznamu se měnějí před očima obrovskou intenzitou. A jedna věc se nemění, a to je teda ten tribosfenický zub, který mají dneska skoro všichni netopíři, kromě kaloňů, že jo. Hmyzožravci, bazální primáti, letuchy, že jo, bazální šelmy, že jo, a tak. A to se nezměnilo. Že jo, dneska teda už že jo, víme, že 250 milionů let. Tak to je teda divný. Takže to je otázka, proč se to nezměnilo, co na tom je tak zásadního, jako kde je ta finta tohodle, týhletý savčí vlastnosti. Tady si musíme připomenout, že teda ty zuby obecně, že je to klíčový zdroj adaptivní dynamiky, heterodoncie a tak dále. Ty zuby mají teda zubovinu, tedy mají ten sklovinový kryt, jsou teda u savců v těch alveolách a všechny zuby vznikají u všech obratlovců jednotným takovýmhle postupem, že embryonálním, v embryogenezi v uzavřeným zubním váčku. No a ten vývoj zubů je u všech obratlovců zase stejný, takhle znaky ektoremální plakódy, která interaguje s tím mezenchymem, s tou tkání, která je toho původu neurální lišty, no a jedna teda se vchlipuje do toho, do té mezenchymatické papily, ty buňky se posléze přeměňují toho epitelu na sklovinotvorné buňky ameloblasty a proti ním se teda, že jo, designují ty vlastně
vlastně presumptivní neurony té zubní papily mezenchymatické na specifické buňky, které produkují dentin, na který se jmenuje odontoblasti. A u savců je tenhle ten mustr, který je obecně obratlovčí, to, jak se dělá zub, je regulován jako expresí v těch jednotlivých fázech těch morfogenů, že velice specifický. U savců je doplněn tím, že ve fázi, kdy se začne formovat už, že u ostatních obratlovců normální zub, tady se že objeví takovýhle agregát buněk, kterému se říkalo dřív srdce toho zubního zvonu, dneska se říká zubní nebo sklovinový uzel, a to je specifický embryonální orgán, který produkuje takovouhle baterii morfogenů, který omezí nějak specificky modulí buněční cyklus toho mezenchymu a dojde k inverzi toho reliefu, dalšímu růstu toho zubu, zvětšení toho zubu a remodelaci jeho teda tvaru. No a to u každé skupiny trošičku jinak, že jo, pak jsou nějaké další uzly, ale prostě tohle to je specifický embryonální apomorfní orgán, díky kterému savci mají zuby tak, jak mají. Zuby jsou obecně samozřejmě tím kritériem, že ten povrch zubů tvoří čistě minerální sklovina, že jo, to je skutečně šutr a to, jak ty zuby jsou velký, jak jsou funkční, jak mají pevnou tu sklovinu, no tak to je samozřejmě úplně jednoznačně klíčovým objektem toho selekčního působení a že jo, to znamená toho, co se s nima udělá a když jako ty zuby jsou takový, že se s nima toho moc sežrat nedá, no tak samozřejmě, že takový zvěř nebude mít moc potomků a tady, že je to velice rychle vyselektovaný, když to naopak, když má silnou sklovinu, která vydrží, zuby jsou perfektně designovaný, no tak jako jeho potomci teda, že budou hezky prosperovat. Takže tadyhle to je aparát, který je striktně kontrolovaný tomu, čemu se říká prospektivní faktory nebo prospektivní selekce těma ekologickými faktory, abychom řekli, ale současně celý ten zub musí být hotovej, přinejmenším ten jeho sklovinový plášť, předtím, než poprvé jako se dostane do té erupce, jo? Protože když poprvé se zkousne a nebude hotová sklovina, tak se to odloupne, zub končí, konec. A to musí být jako, to je produkováno rigorózní jako vývojovou mašinerií, že předpokládáme, že s nějakou genovou regulací a že do všech nejmenších detailů to musí být hotovo předtím, než to přijde do toho. Takže ten zásadní zádrhel té zubní evoluce obecně u savců je, že ta sklovina musí být vlastně zkompletována předtím, než se začne kousat a než to začne být selektovaný tady těma vnějšíma faktorama, žádný poerupční změny velikosti, tvaru zubu nepřicházejí v úvahu obecně. Jo? Takže vrátíme se k té otázce, proč teda zrovna ten triposfenický, proč takováhle obskurní to. Takže první samozřejmě je ta funkce, jo? Vidíte, jak to hezky do sebe zapadá. Geometricky jsou to naprosto perfektní jako zuby, kde jsou teda všechny ty tlaky a ty střežní efekty dopracované do naprosté dokonalosti a při jednom zkusu celé té dentici, to znamená na celém tomhle, dojde k tomu přestřižení, stlačení a ještě současně s tím dotlačením díky teda té geometrii těch zubů, tak vlastně ta potrava je posunutá k tomu jazyku a může se chroustat dál. Takže na každý kousnutí může prostě plnou pusu hmyzu jako zpracovat efektivně. Takže to je naprosto dokonalý. Tady teda, jaký to má předpoklad nebo faktory, tak co je tam potřeba, tak tady je důležitý, není to nutný stlačovat nebo cokoliv s tím dělat, jenom teda přestřihnout
A důležitý je, že čím jako delší je ta celková střižná hrana, nebo ten střižný relief, tím je to samozřejmě efektivnější. Takže to se tady že selektuje ta celková délka těch hřebenů a jejich ostrost. Jo, takhle to vypadá na obrázku, tady že jo, podle těch atričních linií vidí, že jo, vidíte, kde se teda že jo, kousá. Kousá se jenom na těch hranách, nic, že jo, ta vlastní hmota toho zubu se nepoužívá, to je jenom prostě podstavec, pro který nese ty hrany. Tohle to si třeba, že jo, ty klasický paleontologové, že jo, klasický srovnávací morfologové nikdy neuvědomili, jo, protože ta srovnávací analýza, že jo, vychází od těch jako odvozených zubů, kde hlavně se pracuje s těma hrbolkama, takže to, co jako charakterizovalo, že jo, dřív ten tribosfenický zub, tak byly ty hrbolky, to, že mezi tím jsou tyhle ty hřebeny. To prostě nikoho nenapadlo, že jo, protože každý, že jo, to bral, že to je vlastně jenom takový předstupeň neumělej k tomu, aby z toho vznikl zub jako koně nebo krávy a tak dále. Že jo, takže tohle to třeba ku podivu nikoho že jo, nenapadlo. No a takže jak to teda udělat tu délku vůbec nejlíp? No udělat to tímhle tím, že se to vytvaruje do toho písmene V, no a že jak udělat tu ostrost, aby to pořád bylo ostrý a fungovalo to jako nůžky, no zase velice jednoduše, že na jedné hraně bude silná sklovina a zatím žádná nebude. Jo, takže když rozříznete ten tribosfenický zub, tak uvidíte tohleto. Jo, a tohleto že funguje pořád jako naprosto ostrá. Takže to je strukturní heterotopie té tloušťky skloviny a to už je dost jako netriviální, jo, to, že není to všude stejně tlustý. No a že tohle máte časnou embryogenezi že těch tribosfenických zubů, tohle je takový maličký vačice. No a tady vidíte, že v tom, že tohle je začátek toho, kdy se ty buňky toho sklovinotvorního epitelu přeměňují na ty ameloblasty, které budou produkovat tu sklovinu. Tady se ještě nemineralizuje, jenom se to připravuje. A tady už vidíte, že na jedné straně se s těma buňkami neděje nic, všechny ty jádra jsou že jo, na bazi, tady je dvojvrstevný epitel a tady se přeměňují už tak. Takže ta strukturní heterotopie je už v tom velmi časném stádiu že jo, diferenciace zubního zárodku, takže to je někde velice hluboko v tom developmentárním programu že jo, savců. Tohle to je nějaký řez, tohle to je jako že jo, vnější, že jo, tohle to je vypitvaný, to se musím, to, že embryo že jo, netopíra asi půl centimetru a tohle, co jsem osobně ručně vypitval, teda tohle to je povrch teda toho zubního zárodku a tohle to je že jo, proříznutá, to, co se tam, že jo, ten zub není zdaleka ještě ani sformovaný, hotový. Že takhle to vypadá na histologii, že tam nevidíme, co to je za typ skloviny, který se první tvoří, protože aby jsme to mohli říznout, musíme to dekalcifikovat, tak nám z té skloviny nezbyde nic a musíme to takhle vypitvat. Že tady vidíte ty ameloblasty, ty funkční jsou vybaveny takovým výběžkem, on říká, tomu jsou výběžka, tím se v této fázi do toho pumpuje ten amorfní hydroxyapatit. No a ta sklovina, která se vyrábí v této první fázi, je čistě prismatická sklovina. To je zajímavé. Že tohle to je konec té amelogeneze, kdy naopak teda už ty umírající ameloblasty produkujou že tu nejjemnější takovou sklovitou sklovinu. No a že tady je jako pozoruhodný, že když se prořízne ten zub že tady a tady, tak ten
že tomu se říká radiální teda orientace těch prismat. A tady vidíte, že se ty prismata takhle nějak specificky stáčí a stáčí se jinak na tomhle a na tomhle hrboloku. Co to znamená? Co nám teda tenhle ten záznam těch prismatických orientací ukazuje? No, ukazuje to, jak se to vybíjelo, jak se to pohybovalo vůči teda ty sekreční frontě. Jo? A je vidět, že se v průběhu toho secernace té skloby nebo časné maturace těch sklobinových prismat, že se ty jednotlivé prvky toho zubu proti sobě pohybovaly. To už je divný. To je jako velmi, velmi podivné. Že tady to mám udělané kvantitativně, jako pro na různých zubních řezech. Že ten tribosfenický zub je v té embryogenezi postaven, jak se ukázalo, jako vlastně specifické jednotlivé bloky, které jsou do určité míry autonomní a v rámci toho zubního zárodku se pohybujou. Tadyhle jsme měli, jo, vidíte, tadyhle máte bohužel našikmo přeřízlej ten zárodek a tady vidíte, že každý ten z těch elementů tam je vlastně trošičku jiný a mezi tím, že není nic. No a tady máte vypitvaný zase maličký embryo a ten zub, který by měl mít takovejhle tvar, tak je vlastně naskládaný na třech místech takhle, které jsou pod sebou. Jo, takže když teda ten zub vyrobíte jako tři strukturní moduly, tak můžete udělat veliký zub na velice malým, velice malým prostoru. No a to je teda zase něco, co je skutečně dost jako zásadní. Protože ten problém je v tom, že v těch malých čelistech se nedají vyrobit ty moc velký zuby a dospělec potřebuje ty zuby co největší. Že? Když je dospělý a má malý zuby, tak holt jako ty energie tolik nezíská, kolik by potřeboval a tak dále. Že ten problém, jak to udělat, aby se v malý čelisti vyrobili veliký zuby, tak do určitý míry tohle to řeší. A tohle, co jsme viděli, je novorozený netopír z těna čelisti, tady mám mléční zuby nějaký. No a takhle vypadá, když odpreparujeme tu stěnu té kosti. Celý ten prostor tady je vyplněn takovouhle jako podivnou změtí těch jednotlivých obrovských zubů, které jsou předpřipravený na to, aby teda byly veliký. No a tohle to je srovnání asi týdenního netopíra a tohle to je dospělýho netopíra. Tady vidíte, že ty zuby, které tady jsou už v erupci, takže se během té erupce velice podstatně zvětší. A jak je to možné? Takže ten tribosfenický zub je taková struktura, která umí ještě během teda, té erupce, to znamená té pozdní už fáze výroby toho zubu, vlastně se nafouknout jako harmonika, že umí se udělat na poměrně maličkým prostoru a při té postupné erupci se jako rozšiřovat a vytvořit teda zub, který je dvakrát větší, než byl prostor, ve kterém mohl růst. No a je to tím, že teda mezi těma jednotlivýma strukturníma modulama jsou místa, kde vůbec není, kde se ta sklovina vůbec nedělá, to znamená, že ta sklovina se dělá jenom někde. No a ta sklovina se zakládá jako prismatická sklovina a ty prismata, když stojí ty sloupce skloviny jeden vedle druhého, no tak se to dá tvarovat všelijak, zvětšovat a teprve v poslední fázi před tou erupcí se mezi ty sklovinový prismata secernuje ta interprismatická hmota, která to teda zalepí a nakonec se tam udělá ta vlastní sklovina. Jo, tadyhle je ta heterotopie té funkce toho sklovinového orgánu, což je zařízení, který je teda opravdu
kolosální. Takže ta nespevněná sklovina vypadá takhle, vypadá to jako bahno, že jo, takový rozpraskaný. No a pak teprve, jako když se to dostane těsně před tou erupcí, se to dotvoří na tu pevnou sklovinu. Tak, a na něco jsme ale zapomněli, že jo, aby to teda mohlo stříhat, aby to udělalo tu funkci, tak že jo, tyhle ty horní a dolní stoličky musí že jo, zařezávat na setinu milimetrů. Jo? To musí být, když to máte milimetr od sebe, tak to moc neustřihne. Což je teda že jo, něco strašlivě riskantního, protože stačí, aby to bylo uhnutý o půl milimetru a už to tohleto neudělá. Jo? A když to neudělá tohle, tak jako konec, už se zvířátko neuživí. Tak jak něco takhle šíleného, takhle komplikovaného a takhle teda vlastně krajině riskantního mohlo přežít těch 250 milionů let? Že jo, správní učenci, že jo, jako, kteří čtou ty spisy a tak vědí, jak to všechno je regulovaný těma génama, tak hledají teďka to, jak to teda, jak to ty gény udělají, aby ty zuby, které vznikají v úplně jiných místech a ještě vznikají jako prostorová skládanka a pak se teprve takhle dají dohromady, jak to, že se udělají tak, že když ten horní s dolním přijdu, tak zařezávají ty hrany na setinu milimetru. Co pak, jak to ty gény asi zařídějí? No? Tak já vám to řeknu, je to úplně jednoduchý. Protože ty zvířata jsou živý, my na to zapomínáme, že pracujeme se živýma zvířatama, jo? S výjimkou té domény a eidetické biologie jsou to pro nás mrtvoly, jo? A ty zvířata prostě při tom, jak rostou, tak že jo, průběžně, jak vylejzají ty zoubky, tak jako ty horní jdou s těma dolníma, že jo, a když kde na sebe narážejí, tak ty odontoblasty, které produkují tu 3D sklovinu, to znamená, dělají tu hmotu toho zubu, to jsou neurony, jak jsme si řekli, mají jako senzitivní potenci a kde jsou jako sužovaný, že se na ně moc tlačí, tak tam se začnou rozmnožovat a začne se to rozlejzat. Jo? No a takhle, jak prostě naráží ten horní na dolní, tak se to takhle dotvoří prostě naprosto mechanicky, že, jo, že to zařezává úplně přesně, jo? Protože tam, kde mu to skřípe, tak tam on si hodně kouše a ono se to, že jo, prostě tam to, ty odontoblasty jako dotáhnou. Jo, takže, že tady máme mechanismus vlastně jemného, že jo, tvarového dorovnávání. A dokavať jako tady není, že jo, nacpaná mezi to tělo toho zubu, který je tadyhle ještě pod tou gingivou, tak to je pokrytý jenom tou prismatickou sklovinou, která dělá tu vejšku toho sklovinového pláště, ale není zpevněná, to se zpevňuje až teprve, když to přijde před tu gingivu, před tu erupci. Jo, to znamená, že tady se to může ještě tvarovat, dorovnávat, když tady není to kompletní cingulum. Praptakopiskové, že jo, z těch australosfenit, ty tam to cingulum měli, ty s tím moc nezahejbali. Kdežto my, placentálové, máme jednu půlku volnou, tak si tu můžeme takhle jako nakrucovat, jak je potřeba, jo? Takže, že jo, tady máme spožděnou teda, nebo specificky jako organizovanou spožděnou maturaci té skloviny, pomalej teda, že jo, pomalu, že jo, erupci, kterou nám umožňuje to, že nemusíme konzumovat potravu, protože máme od maminky dostatek mlíka, že jo, takže si můžeme s těma zoubkama hrát, aby se nám hezky spasovali. No a pak máme tenhle ten interakční že jo, modul, který nám vlastně dotvoří celou tu dentici, která je chaoticky nadspaná úplně jako že jo, ve všech prostorách, kde se dá, do toho dokonalého systému. Takže tohle, co u obratlovců obecně je centrální jako
překážkou zubní evoluce, to, že žádná jako posterupční změna tvaru a velikosti zubu není přípustná, tak to jsme my savci že takovýmhle způsobem prostě zrušili. A díky tomu my můžeme mít gigantický zuby, tak velký, jak je potřeba, a který fungují takovýmhle dokonalým způsobem. Takže ta tribosferická stolička je teda schopna radikálního růstu a tvarových změn v celém tom perierupčním období, současně teda s tím funkčním, průběžným funkčním uplatním a dlouho poté, co všechny ty molekulární programy tvarové regulace a tak dále byly ukončeny. Takže vlastně jako my bychom si řekli, dobře, tak co to tady je, tak tady to prodloužený, vlastně ten prodloužený vývojový čas nám umožňuje protrakci té domény toho genetického určení do té domény toho ekologického, ale díky té laktaci. Ale zamysleme se teda nad tím ještě, jak je to dál. Vy už asi moc dlouho nevydržíte, co? Tak já to teda zrychlím. Tady ještě pár takových slov. My jsme na tohle to navázali. Zuby mají takové organizační, jedna, která ta dentice, specifika těch jednotlivých zubů, pak je ta síla a prostorová úprava toho sklovinového pláště a pak je ta mikroarchitektura té skloviny až na tu úroveň, jak jsou organizovány ty prismata, interprismatická. A tohle to všechno musí být nějak hotový před tím prvním použitím. Tohle to ovšem už je, jak je udělaná ta sklovina, to je záležitost, která je čistě nebiologická, protože ta sklovina je opravdu šutr, jo? To je hydroxyapatit, takže aby jsme se o tom něco dověděli, tak musíme k tomu přistoupit jako mineralogové a zkoumat to všakýma rentgenama a tak dále. No a ty nám ukázali, že tyhle ty takový elementární krystality, které skládají ty prismata dohromady a které vytváří tu interprismatickou hmotu, tak vlastně, že sami jsou agregáty z elementárních nanokrystalů, které jsou asi, kterých je asi 10 vždycky na tohleto jedno prisma. Takže tohle to je skládan, který nejsou vidět, protože mají šířku 20-30 nanometrů. Jo? Když tohle to má šířku 0,2 mikronu. Teďka je samozřejmě otázka, jestli teda ty vlastnosti krystalografické těch elementárních krystalitů ovlivňují nějak ty vlastnosti skloviny. My jsme to takhle dělali na laboratorních prasatech z Liběchova, který jsou hodně veliký a ví se u nich přesný věk a mají jako docela tu radiální sklovinu, která odpovídá teda základnímu typu té skloviny a dá se hlavně natěžit dostatek teda toho té skloviny. Není to úplně jednoduchý na ty krystalografické analýzy. No a co nám to ukázalo, že teda ty krystality elementární rostou vlastně průběžně a v té preerupční fázi se růst zastaví v té vnější části korunky, zatímco v té spodní části korunky ještě ten růst pokračuje, tam teda taková heterotopie. No a zlomově se, v této fázi najednou se zlomově změní taková vnitřní krystalová uspořádanost té krystalové mřížky a ty poruchy, jako který ten mikrostrain, který tam je, tak to je zdroj té sklovitosti toho krystalu, jo? Na té úrovni těch nanometrických. No a ruku v ruce se s tím mění jako zase velice rychle ta ontogeneze toho, těch zubů jako distálních u toho prasete, že je 20 měsíců a takhle. A během jednoho měsíce se najednou tohleto všechno přestaví a přestaví se souběžně i teda ty mechanické vlastnosti toho, ty skloviny, že najednou se z toho bláta jako,
který je ještě tvarovatelný, pružný, dá se s ním jako hýbat, najednou se teda udělá ta rigidní hmota, která má ty fenomenální vlastnosti, že má vydrží jako 20 gigapaskalů na centimetr a tak dále. Tyhle ty detaily možná, takže tu embryonální sklobinu teda stejně tak u toho prasete, jako u toho tribosfenického, tvoří teda ta čistě prismata a ta mocnost toho, ty sklobiny, která je veliká u toho prasete, může být ta sklobina mocná skoro půl centimetru na tom posledním zubu, tak tvoří čistě výlučně tahleta teda, ta prismata, no a ta průběžně jako narůstají a z takovýhle potom nespevněný, ty neorganizovaný se mění teda na tu vlastní, takže mění se ta šířka prismat, těch agregátů, no a mění se to tím, že tohle to je začátek teda, tohle to je nespevněná, takže tady vidíte ty, a pak během měsíce se do tohohle nakrystalují ty drobné krystaly z té interprismatické hmoty, které jsou úplně jako, vypadají jinak, mají menší velikost a mají nižší ten mikrostrain, takže mají jiné vlastnosti a ty vlastně dotvořejí tu maturaci té skloviny. Takže to odpovídá tomu výchozímu stavu zubu, kde je rozdělená prostorově i časově teda ta sekrece těch prismat a interprismatických hmoty. Tohle jsme si všechno říkali u těch odvozených zubů, kde teda ta sklona je takhle obrovská, tak tam, jak ten zub prostě se zvětšuje a roste, tak tadyhle se už nedorůstají samozřejmě ty prismata a nestačí se jako dostatečně rychle zvětšovat a vznikají mezi tím takovýhle víceméně pravidelný trhliny a ty trhliny se vyplňují tím amorfním kalcitem, který posléze je alternován tím hydroxyapatitem a přeměňován zase na takovou alternativní jako krystalovou strukturu, která vytváří takovýhle ty nápadní proužky, kterým se říká Hunter-Schrödingerovy proužky. Takže tohle to ukazuje, že ta savčí sklovina, že má ten vznik, zahrnuje dva principiálně odlišní procesy. Jedna, která vznik těch prismat a jedna, která tu maturaci, tou krystalizací a to oddělení časový a organizační je zase teda klíčovým zdrojem teda těch vlastností a specifik té savčí skloviny. Takhle potom vypadají na nanokrystaly a tady zase další analýza, která je na různých zubech, které mají různou dobu teda té mineralizace, tak jako ukazuje, že ty mechanické vlastnosti i teda velikosti těch elementárních nanokrystalitů, že se průběžně mění a mění se s tou délkou toho krystalizačního úseku. Obecně to platí, že teda tím zásadním indexem kompaktnosti té skloviny je kompaktnost těch nanokrystalů a to, jak vlastně uvnitř těch agregátů se tam vlastně tyhle ty nanokrystaly nafouknou tak, aby zaplnili ten prostor toho agregátu. A to záleží na čase, takže čím delší čas, tím je to teda pevnější. A to znamená, že tohle to je taky jeden z těch faktorů, který výrazně aktivizuje to prodloužení ontogeneze
u savců, jo? Protože čím mají pevnější sklon, tím díl můžou být teda živí, že jo, tím díl jim ty zuby vydržej. No a že jo, když ti, aby jim dlouho vydrželi a byli pevný, tak jako hold, ta ontogeneze musí trvat hodně dlouho. Čím díl, že jo, v řádu jako měsíců a tak. Takže a to, že jo, zajišťuje teda ta mléčná výživa a tak dále. No a tady ještě máme další věc, že ten sofistikovaný, já už nebudu to jako, že jo, nepůjdu do detailu, ten, že jo, sofistikovaný způsob té krystalizace skloviny, to, že někde to je támhle a během té krystalizace, že se dějou tyhle ty procesy, ten je organizovaný a řízený specifickýma proteinama, kterým se říká SCPP, Secret Calcium Binding Phosphoproteins, a který jsou ty hlavní, to je 6 těch proteinů, a ty se během té maturace skloviny zvláštním způsobem vystřídají, jedni dělají to, jedni dělají to, pak je tam ta proteáza, která je zvláštní rozštíp, a ty proteiny sami jsou jako, že jo, neobyčejně zajímavý, jako prostě mají jako specifickou složitou strukturu. No a že jo, to jsou, že jo, proteiny, které jsou, že jo, zdrojem mineralizace obecně u, že jo, kostnatých, že jo, čelistnatců, a ty genomické studie, ty genomické mapy, které jsou dneska k dispozici tady pro žraloka, pro mihuly, pro zebrafish, pro kostlína, pro latiméry a jo, pro člověka, tak jo, ukazují, že tadyhle z té diverzity, že jo, těhle genové rodiny, že tady se jo, specificky, že jo, jednak jako že jo, přesunama a jednak jako tou genomickou stavbou, jako že jo, u většiny jsou nějaké aditivní axony a tak, že jo, exony a tak dále, že jo, vytvořila specifická situace u savců, že jo, tady to máme ještě, že jo, taky rozložený, tyhle ty základní jsou přítomny u všech těch, ale tady u těch savců to je ještě rozšířen a vytváří to jeden souvislý blok, že na něj jsou teda, že jo, navázány ještě teda imunoglobulíny, a pak je tady navázáno tohle, to je odvozeno z těch SCPP genů, jo? A to jsou geny pro kasein, a kasein tvoří 80% mlíka, jo? Jo, takže ta, že evoluce těch zubů a skloviny jde u savců ruku v ruce s tou evolucí mlíka. Mlíko je, protože my savci jsme mlíko, že jo, pijeme mlíko, je neobyčejně komplikovaná záležitost. Mlíko, proteinech mlíka je 100 000 sekvencí, které jsou distribuované po celém genomu, ale to, co tam je opravdu rezistentní a tvoří tu kostru, tak to jsou především ty kaseiny a imunoglobulíny, které jsou u savců nadrátovány na jednom chromozomu vedle těch SCPP genů. Jo? To znamená těch, který jsou zodpovědní za tu složitou amelogenezi, za takhle, že jo, komplikovanou, rafinovanou stavbu té skloviny, a současně teda za to mlíko. Jo? Což teda je, že jo, opravdu jako velmi netriviální, no a že jo, to, pokud se týče ty produkce mlíka, že jo, a ty toho, jak to vzniklo, tak ten scénář je celkem jasný, a jsou k tomu dneska i jako, že jo, prostě genomický datování, který to takhle naznačuje. První, co jako bylo, že jako byla jako, že jo, zásadní imunoprotekce. To souvisí s tím hrabáním a s tím ukrýváním těch mláďat v těch podzemních norách, kde to zemní prostředí je plný jako bakterií a tak dále, takže ty maminky, které prostě měly potní žlázy jsou obecně jako tyhle ty taky další, které, že jo, produkovali pod těma imunoglobulínama a produkovali ho hodně, že jo, tam, kde teda byly ty mláďata, že jo, to znamená na břiše, no tak ty mláďátka přežili, že jo, ty bakterie neskolily, ty, který to tak, no a, že jo, pak té, no a ten
že moment můžeme předpokládat už teda v té úrovni těch dicynodontů a těch bazálních cynodontů, kteří už byli hrabaví zemí, jak jsme si ukazovali, a genomicky to tak vychází, jo, s tím mlíkem. No a pak teda ten další je ta imunoprotekce dohromady s tou nutricí, jo, a k tomu teda přistoupily ty kaseiny, no a to už je vlastnost těch mamaliformů, že jo, to znamená tam, kde se taky vytváří ta sklovina, prismatická a tak dále. No a pak už jsou ty taxonové úpravy u těch různých, každý savec má trochu jiný mlíko a tak dále, o tom bychom tady mohli říkat to. Takže, že jo, to, co teda vlastně, že jo, nám že jo, tyhle ty skutečnosti ukazujou, že není to jako expanze, že jo, domény genové regulace do toho hájemství těch ekologických souvislostí, ale naopak, jo, že jo, ty savce charakterizuje to, že všechno je postavené tak, aby se to mohlo, že jo, selekčně, že jo, aby se mohl ad hoc jako zachodu uplatnit to vnější prostředí, a už tím, že teda ty zuby si jako budeme dorovnávat podle toho, jak se nám to líbí, jak nám narostly ty čelisti, anebo tím, že teda prostě to, že jo, mlíko máme udělané tak jako členitě, že jako můžeme v tom varírovat a že to jde, že jo, ruku v ruce s těma zubama, který zase si můžeme dovolit mít takový prato, že si můžeme dovolit to mlíko, jo? Takže tou jako klíčovou charakteristikou té vývojových dispozic a toho, co přeznamená vznik savcovitosti, je ta zvýšená citlivost té vývojové mašinérie ke kontextuálním podnětům a vývojová dynamika disponovaná vlastně k produkci té fenotypové plasticity a fenotypovým adaptivním radiacím. No a když se vlastně nad tím zamyslíme, co jsme si teda tady vytvořili ve formě té rekonstrukce podoby toho Aidosu a toho příběhu, tak to jsme si prostě jenom pouhou aktivizací naivní diagnózy a doplnění té naivní diagnózy o té zkušenosti, který máme každý z nás, žádný účinnost, nic jsme nemuseli pitvat, rozebírat. Že jo? No a to je vlastně ono, využívání toho proměnlivého prostředí, rozptělených zdrojů a ta prodloužená ontogeneze s individuální adaptací. Takže vidíte, že nakonec nám to eidetické kacířstvo strašlivě zjednodušilo ten přístup a ty podstatní věci nám vlastně řeklo úplně bez zbytku. Takže vám děkuju za pozornost. Se omlouvám, že jsem to trošičku teda přetáhl, no ale... A tak byla to zajímavá přednáška, takže myslím si, že to můžeme spíš ocenit. Já bych jenom měla takovou připomínku, co mi tak napadlo, že ten příběh je v tom strašně hezký. No, ta eidetická biologie, když se na to koupil z toho hlediska, na to jděte a popíšem se tam ty rysy a tak, otázka, jestli nám to skutečně něco přináší do té biologie, protože jako vystačit s tím příběhem nemůže, když nemáme ty důkazy zatím, protože příběhu si dáme 10 nadat a ty musíte nebo to v tom pomůže. Ano, velmi, velmi
správně, že jo, děkuji za to, to je, co jsem měl říct, že jo, protože ta, že jo, eidetická, že jo, jako biologie je, že jo, explicitně určená ne k tomu, aby prostě produkovala ty jako prostě publikačně zúročitelný, ty, ale že jo, aby jako, že jo, vedla k tomu osobnímu poznání, že jo, protože každý jsme jiný, každý máme jiné zkušenosti, ale aby nás to oslovilo, že jo, tak si to musíme přebít do toho, do těch vlastních zkušeností a vlastního porozumění, že jo. Takže je to, že jo, v tomhle tom samozřejmě, že jo, jako klub si posměl pravdu, že to je opravdu neslučitelný s tou pragmatickou vědou. Není, jo, to je o něčem jiným, že jo, ale že jo, prostě, že jo, zajišťuje to, co je jinak, že jo, takovou výlučnou doménou filozofie, že jo, to konec konců explicitně říká třeba Nietzsche, že jo, že prostě, že jo, my filozofové, že jo, musíme rozbourat tu bariéru těla a duše, že jo, to je to, co prostě, že jo, nás omezuje v tom pochopení, že jo, stavu světa a takhle. Tak to jako má prostě tuhle tu ambici, ale že jo, není to bohužel kompatibilní. Já taky dřív jako, že jo, jsem, že jo, když jsme prostě o tom, že jo, měli jako rozpravy jako, že jo, se Zdeňkem Neubauerem a takhle, tak já jsem naopak mu vždycky jako oponoval, že to je jako hezký, ale je to v zásadě k ničemu. Stejně jako Portmanovský to, že je to tak jako jo, dobře, tak trochu něčemu jako, že jo, porozumím, ale bohužel ta kompatibilita k tomu aparátu té pragmatické vědy jako chybí, i když třeba, že jo, si myslím, že jako se mi snad podařilo ukázat, že jako prostě se to vzájemně může velmi hezky doplňovat, že jo, že vlastně to předporozumění, že jo, eidetický, že jako může těm, že jo, výstupům pragmatických věd dát jako, že jo, nějaký rozšiřující smysl, a že jo, takže bych v tom neviděl zase nějaký naprosto klíčový rozpor. No, bohužel jsou to trošičku jako různý věci, no. Já mám takovou líbou až bulvární otázku. Když tam jsme sledovali ten strom tedy od počátku vaše až do dnes, tak máme povědomění o představu, že by nám šlo co do počtu přežitších jedinců, nejvíc tak říkej slovu? Jo, že spousta těch věcí vymřela, bylo slepých a vždycky jsme šli nějaká prstička, která vedla až do dnešních dob. Máme představu, kdy z různých nálezů, kdy vlastně ten počet těch jedinců byl nejvíc, jako, že to bylo limitní, že prostě se mohlo stát, že bychom dneska nebyli právě v tom klíčovém bodě, že by prostě ten počet už nebyl tak velký na zachování ještě té cesty. To ne, že jo, tady k tomu se nedá říct, jako samozřejmě, že jo, nic, poněvadž ten fosilní záznam je tak jako fragmentární, a to, že že jo, jako obecně, že jo, v té populační biologii, že na to samozřejmě existují nějaké jako, že jo, pragmatické hypotézy, ale že jo, nikdy to není tak, že by se dělo něco jako v celém areálu, že jo, že většina savců, nebo že jo, řada savců a u drobných savců je to
že jo, pravidlem, že jako jsou disponovaný k tomu přežívat ve velice malých populacích a izolovaných. Že jo, to máme tady že jo, sisel nebo že jo, hraboš mokřadní, tak že jo, to vydrží prostě populace, která má že jo, 50-100 jedinců že jo, u nějakého že jo, u nějaký ostřicový louky u rybníka, tam prostě izolovaná vydrží 20-30 let bez problémů. Takže přestože by neměla, že jo, že to jako u drobných savců, když jako to, že jo, nemá tisíce jedinců, tak je to vlastně, že jo, na odpis, no. Čili biotické normální pustí. No a že jo, k tomu prostě tlaku predátorů a že jo, tlaku těch, že jo, sezónních výkyvů, když prostě je průtrž mračen, tak se jako, že jo, půlka populace utopí a tak dále, no, tak. No právě, že to, co je teda taky jako klíčový na té jako reální evoluci a na tom reálném přírodním dění, že se to nedá zobecňovat, že jo, všechny tyhle ty, že jo, radikální transformace a takhle, tak to jsou takový jako, že jo, tak nepravděpodobné události, a že jo, který se ovšem, že jo, když se takhle udělá, jako že třeba se prostě vyselektuje z těch SCP genů ty kasejny, že jo, a ty kasejny jako, že jo, současně, protože to jsou, že jo, fosfoproteiny, který mobilizujou teda, že jo, vápno a fosfor a dokážou ho jako prostě, že jo, pohybovat s ním, že mají ty volné zakončení, ty dělají to elektrický pole, který hejbe teda s tím dvojmocným vápnem plošně, že jo, takže se to dá použít jako na tu výživu do toho mlíka, no tak to je taky úplně prostě nečekaně jako fantastický zařízení, no ale když se to takhle podaří, tak ono. A jak myslíte, že by to byl svět bez savců? Nebo protože tam dála hmyzu by byla ještě jako dominantnější? Ne, tak by prostě, že jo, místo savců byly nějaký jiný zvířata, no. Ale že jo, nedá se odhadnout, jaký, že jo, poněvadž my jsme, že jo, nakonec jako ten rozvrh toho světa, rozvrh těch terestrických společenstev přeznamenali dost jako radikálně. Jo. Třeba už tím, že jsme vytvořili ty otevřené rostlinné formace. Jo, protože ty stepy a tak to je jako výsledek té pastvy jako těch savčích herbivorů, celkem jednoznačně. A ty trávy se naselektovaly, udělali se takový, že jsou jako prostě ve obraně proti těm herbivorům, aby teda měli jako, že je nezdevastovala ta pastva a ta koevoluce těch, že jo, herbivorů a těch travních společenstev nebo vůbec jako otevřených rostlinných společenstev, tak ta by teda bez savců vypadala určitě jinak. Chtěl zeptat, vy jste vlastně ten identický příběh obtočil kolem těch drobných mizožravců. A co se v tom příběhu podle vás tedy stalo zásadního s příchodem masožravců, dravců, bíložravců? Co vlastně jako, kde nastala ta změna? Tak ono žádná, že jo, v zásadě nenastala, že jo, to akorát jako z těch jednotlivých vývojových linií, že jo, a to jako je průběžný, že jo, celý ty historie savců vždycky jako se, že jo, jako naselektovali nějaký, že jo, makrofauny vorové, že jo, tak jako v době, že jo, v době jako, že jo, v té juře a že jo, ve spodní křídě to bylo spíše jako
výjimečný, že jo, poněvadž prostě ta gigantická radiace dinosaurů, že jo, v zásadě tyhle ty niky obsadila, ale že jo, i v této tý době že jo, byli takový třeba jako ten Reponamanus, že jo, takhle veliký zvíře metrový, který že jo, žralo takhle mláďata těch dinosaurů, tak že jo, taky se objevili, no. Ale že jo, je fakt, že jako ta že jo, jurská že jo, křídová historie savců tam že jo, nedošlo na ty gigantické formy a na ty jako opravdu velké formy. To je až v tom terciéru, že jo, kdy teda se prostě odevřela paleta těch možností a těch jako vývojových linií, které to dotáhly k tomu gigantismu na ty slony a takhle, tak bylo asi 20 řádů, že jo, jako vymřelejch, vesměs vymřelejch, jo. Asi 15 z nich je vymřelých, teda z těch řádů. Jo, u všech to jako šlo, protože na to... no a tam to má zase jako další že jo, selekční takovou to, že jednak teda že jo, při zvětšení tělesní velikosti se automaticky snižuje metabolismus a snižuje se teda že jo, jednotková spotřeba té potravy, ale zvyšuje se teda jako ta absolutní. Takže u těch jako bíložravců že jo, neobyčejně silný selekční tlak na to zvětšování tělesní velikosti, protože že jo, aniž by se že jo, cokoliv muselo mít, tak se prodlouží taky a zvětší ta absolutní velikost toho trávicího traktu, to znamená i ta doba, po kterou ty retence potravy v tom trávicím traktu, a to znamená ta úroveň jako fermentace a že jo, vlastně výtěžnosti rostlinné potravy. No a s tím zvětšováním těch že jo, velikosti těch herbivorů, tak samozřejmě se že jo, zvětšuje velikost že jo, těch jejich konzumentů až po ty že jo, všaký lvy a tohle se jako opakovalo několikrát v různých liniích, jak teda že jo, u těch herbivorů a že jo, tak u těch konzumentů, že u těch jejich predátorů. No. Takže to je taková jako že jo, to je takový ten, jak jsem ho tady jaký zmiňoval, ten John Drinker Cope, že tak ten o tom udělal takový celý že jo, pravidlo Coupeovo, že jako ve všech těch liniích těch teplokrevných obratlovců, že se že jo, dřív nebo později dojde na to zvětšování ty tělesní velikosti, až potom jako z konstrukčních a dalších důvodů to jako vede k zániku té linie, poněvadž ti už musí být extrémně specializovaní a mají obrovský nároky a stačí takhle, aby se něco změnilo v tom prostředí a jsou vyřízený. Ta eidetická biologie, souvisí to nějak s platonismem? Ano, ano, jo, samozřejmě, protože že jo, jako Neubauer to formuloval tak, že ten eidos jako u Platona je ještě vlastně že jo, pozůstatek toho původního mínění a že když se to čte podrobně, tak že jo, tam, že není to rozlišení že jo, těla, duše, že a když se že jo, mluví tak, že se explicitně neodděluje to tělo od duše, jak se mluví o tom eidosu, že jo, takže jako... Jo. A ta definice těch savců a problém univerzálí třeba, rozumíte? To nějak... Když, že jo, ono to připomínalo ty univerzály, že existuje nějaký univerzální savec a vlastně to dítě to jako přirozeně nějak pozná. Tak, no to ne právě. Ne. To právě ne, že jo, to dítě to že jo, pozná, poněvadž jako, že jo, dá k sobě, že jo, když mu dáte vybrat, já nevím, 30 zvířat a bude tam, že jo,
slepička, had, ještěrka, žába, ropucha, myš, kočka, pěnkava, orel a takhle. Tohle tak jako, že to rozklasifikuje velmi správně, že jo, a když se ho člověk potom zeptá, podle čeho to vlastně, co jako tyhle ty mají společně, podle čeho to poznal, tak on, to je odvozený z těch jednotlivin, že jo. To znamená, že jo, je to, že jo, takový jako prostě ne, že jo, uvědomělý, že jo, nahlídnutí, že jo, povahy věcí a že jo, to je dispozice, kterou z holt jako, že jo, asi máme, že jo, incipientní, akorát, že tou školní výchovou a s tím tlakem těch všech čítankových moudrostí a takhle je to opravdu, že jo, zatlučený, zdegradovaný a nikdo to nepoužívá, no. Ale to dítě se to muselo někde naučit, že tohle je savec. Nehledě k tomu, že když poukne na ruskou nad, který teda rozhodně chlupatej není, protože má šupiny, ptáci jsou vlastně teplokrvní. Co se týče malých, bystrých zvířátek, který žerou hmyz, no to umí gekon stejně dobře jako. Takže ono, muselo se to nějak soustředit na tohle z toho poznání. Ono to není zase tak triviální, jak to vypadá. No ne, tak jako, že to, že by dítě dalo gekona k myši, to teda nedá. Myši je, s čím se stýká. Záleží na tom, s čím se stýká, kde žije, co vidí kolem sebe. No tak jo, ale právě, že jako obecně prostě, že jo, tak gekon je prostě ještěrka, že jo, tak ještěrku zná, že jo, stejně tak každý to dítě zná, myšku, pejska, kočičku, to s tím jako přijde do styku a jakmile, že jo, přijde mezi děti, tak jako, že jo, se opravdu, že jo, tato jako znalost jako nakultivuje velice rychle, no. No já si pamatuju, že když mi bylo 6 let a někdo mi řekl, že delfín je savec nebo velryba, tak jsem byl dost překvapený. Tak delfín je divnej, že jo, to samozřejmě do toho tak, jako... To tak o pěsku nemluvím. Že jo, samozřejmě tyhle ty obskurní zvířata jako z toho, ale... že jo... Já nemyslím si, že kytovci jsou obskurní zvíře, jo. No dobře, ale že jo, tak to je samozřejmě, že jo, něco jako divného a jiného a taky to nikdo neviděl, že jo. Dneska to samozřejmě všechno znají z té televize, tak jako, ale. No dobře, tak poměrně pozdě, takže poslední dotaz, jestli má někdo. Když tady byla zmiňována jednota duše a těla, jakým způsobem je ta duše definovaná? Tělo bych dokázal definovat, ale tu duši ne. A pak, když se o něčem bavím, měl bych vědět o tom, co to vlastně je. No tak to je právě, že jo, ten zádrhel, že jo, že zatímco to tělo můžeme hezky měřit a tak, a zvlášť, když je mrtvý, že jo, tak, že jo, ten rozdíl toho živýho jako, že jo, organismu a mrtvýho, no to je ta duše, no. Dá se nazvat software? Může se nazvat, že je to software, který přestane fungovat v momentě, kdy... No já nevím, jestli nám to v něčem jako pomůže, no. Já myslím, že nám to moc jako nepomůže, no. Tak, když mám něco, o čem povídám a nemám to definovaný, připadám si tak nějak divně. No, tak takový je bohužel rozvrh toho světa, že jsou v něm věci, kterým nerozumíme a které nás jako přesahují a neuškodí si to občas přiznat a vzít to jako v potaz, no. Thank you.
Já ještě jednou moc děkuju za přednášku. Já děkuju taky.